slyšíme se? No. Tak. Takže už nahráváme. Takže tam pustíme nějakou tu úvodní znělku. Tak, abych, jako jak se říká, využil ty tlačítka. Tak, pořád mám mezery v tom začátku, protože zase jsem seděl teďka s kamarádem na obědě a ten mě říkal, že bych měl jakoby pořádně představit sebe, pořádně představit hosta. Takže tak budu činit od teďka, slibuju. Takže já se jmenuji Igor Slavík, jsem bývalý závodník, když teda občas teda ještě pořád závodním v muškaření a rozhodl jsem se natáčet tady ten podcast. Toto je vlastně 11. díl a dnešním hostem je Milda Hosenseidl. Jo, čau Igi. Takže děkuji moc, že jsi přijal. Milda je dlouholetý závodník, prvoligovej, chytal, je to kluk z jižních Čech, jo, prostě mýho nejoblíbenějšího kraje, netka teda po jižní Moravě. A chytal vlastně v různých týmech RSK Český Budějovice a potom dostal laso od nás z Brna, takže vlastně teďka posledních kolik, to už bude hodně. Tak bylo jako 6 let? 6-7 let, no, prostě chytá vlastně za Haná Competition, Brno se jmenuje ten tým. Tam jsme spolu chytali nějakých pár let, než já jsem jako skončil a teďka aktuálně vlastně soutěže nejsou a ty jsi vlastně se propracoval do reprezentace a byl jsi několikrát na mistrovství Evropy. Mm-hmm. Vždycky mistrovství se tady tak proklouzlo mezi prstama, ale Evropu máš. Kolikrát byl na Evropě? Já si myslím, že snad 5krát. To je docela hodně. To je docela hodně. No. Mm-hmm. OK, takže začneme takovým tím klasickým prostě. Nejdřív takový jako, jak se máš vlastně, takový ty klasický řeči. Jak se ti daří teďka v tomto čase? Teď se mi daří docela dobře a já nevím, no, jakoby, víš co, teď nejsou závody, takže můžem konečně chodit i na ryby. Normálně na ryby. A chodit na ryby a přesně, no, takže jako užívám si to. Profesně v pohodě všechno? Jo, v práci úplně v pohodě všechno. Tak to je výborný. Děti nezlobí vlastně, dcera, že jo? Maličko. Maličko. Jenom maličko. Tak to je dobře. A manželka taky v pohodě? Jo, ta tak manželka nám nachystala tady nádhernou mísu. Prostě. Já říkám, to já tady nemůžu teďka jako duchlit během natáčení. Jako, jo. To si dáme potom. Tak a vlastně takový to normální, co já teda jsem vždycky dělal ještě tu zelenou raketu, že jsem si nalýval, ale teďka od toho už jako upustíme, protože oba dva řídíme a nebudeme podporovat alkohol a tak dále, takže zelená raketa už odstartovala, odletěla. A co se týká takového toho základního tématu, vždycky se ptám, jak lidi začínali. Jo, prostě rybaření všeobecně, jo, kdy začal, s kým začal, jo, prostě... Jak to u tebe bylo? Ale já jsem začal někdy ve 4 letech chytat. Fakt tak brzo, ve 4 letech, no protože můj děda měl rybník vlastní, takže já strávil celý prázdniny, kdykoliv to šlo, prostě jak jsem strávil u rybníka, no, takže spláveček a prostě chytání kaprulínů prostě, jo, takže od malička, no. Od malička. A to bylo kde ten rybník? Tady někde v okolí? Hele, je to tady kousíček od Kaplice. Jo, kousíček od Kaplice. A rybník pořád existuje, nebo? Jo, pořád je tam, ale tak víš co, tenkrát, když jsem byl malej, tak to byl velký rybník, dneska jasně, je to malej rybník. Jasně, tak je to rybníček už, no. Rybníček, dobře, no, takže tam začal jsi a od 4 let předpokládám, že to bylo samozřejmě klasický chytání, takový to klučičí. A kdy začal jsi být nějak organizovaný? Ale potom vlastně jsem přešel, začal jsem chytat vlastně jakoby na takových těch soukromých revírech kapry a takovýhle věci. No a pak mě vlastně Venca Krátkej, švagr, vytáhl někdy ve 20 letech, nebo 22 letech, nějak mě vytáhl vlastně poprvé na tady do Zlatý koruny vlastně podjezd, dal mi prut a říká, zkus to tady, no. No a vlastně tím dnem jsem skončil kaprařinu, no. A od té doby... Ty jsi byl jako takový velký kaprař, jako? No, to jako by hodně, no. Prosím tě, na tebe svítí tady nějaký odles, když si stoupneš, tam se dá ta roletka zahrnout, když si stoupneš. A z druhé strany, tam je takový držátko v tom zapuštěný. Ne. Ze strany. Tak, přesně, a z druhé strany toto. Ne, a z druhé strany. Tak, to je síčka a tady je to. Paráda. Díky moc. Jo, takže teďka už na tebe šel nějaký odlesk. Takže ty jsi byl kaprář. No, jako dlouho. Já jsem, hele,
Kaprařině jsem se věnoval hodně, jakoby, hodně. No, takhle, no. Tebe znám, ty když se něčemu začneš věnovat, tak se tomu věnuješ. Bylo to stejně jako v muškařině. Tak se tomu věnuješ jako se vším zápalem, jako jo. Takže to byly jako kolečka, jako prostě návnat, jo, a prostě, že jsi jezdil velkým autem, jo, a naplněný. Ne. Jezdil jsem, jakoby, normálně, ale já nevím, jel jsem. Tak víš, jakou mám práci, jakoby dalo se to vždycky, takže já jsem si vždycky ráno něco objel, třeba práci, no a pak jsem si šel na, nevím, na půl dne sednout, pak jsem si zase zajel do práce, no a pak jsem šel třeba k večeru zase na ryby. Jo, a jako bylo to super, jo, jakoby parta lidí dobrá, jo, jezdili jsme na takový ty soukromý rybníky, kde si už jakoby měl nějaký svoje místo, věděl si, co tam, jo, takže jako super, no, jako... Chytání krásný, no. Jo. Takže Venza Krátký ti tady ten to... Ten mě z toho vytáhnu. Tady z toho hezkýho období. Ten mě z toho krásný období vytáhnu. A to jsem ani nevěděl, že Venza Krátký je švagr. Jo, to je švagr, má moji sestru. No. To já jsem vůbec nevěděl. No. Já myslel, že jste jenom jako kámoši. A, ne. A takže to je výstavý přízeň de facto. Jo, teďka. A už dlouho. No, takže a to bylo ve Zlatce teda, začal jsi, a to jako... Rovnou tě postavil do proudu, jako ve stylu nymfuj, nebo co. Hele, to bylo? Dal mi nějaký obal, se říká. Proud je nějaký jemnej takovej, ne. Zrovna tam byli asi vysazený duháci, si myslím, tak mě postavil podjez, navázal mi tam mouchy a říkal, tady to zkus takhle prohoď. Hodil hned, to víš, teď se to vohlo krásně, no a už, no prostě byl jsem chycenej, no. Jo, a tím to skončilo, no, pak vlastně začali janáci nakoupit všechno, no, honem, no a začali jsme vlastně nějaký krajský přebory a podobné věci. Vlastně jsem se přihlásil do těchto. V Vencu jsme vlastně založili nějaké to družstvo. Uh-huh. No a začalo to postupně. No. A Venca byl teda už jako v té době v RSK? Nebo... Ne, hele, začali jsme spolu až. Začali jsme vlastně spolu, protože nás tenkrát nějak kluci, já, vlastně začali jsme s Jajou, se Šedějou a s těmadle, vlastně ty nás to začali jakoby učit pořádně. Uh-huh. No, takže jsme s nima začali by jakoby jezdit Horní Vltavě a takovýhle, že jsme se jakoby od nich učili. No. No a vlastně oslovil nás Karel Křivanců, aby jsme se přihlásili vlastně na nějakou divizi nebo jo, prostě, takže tam to vlastně naše začalo, to chytání. No, tak to jsme vzali teda jako velký švunk, jako prostě od normálního rybaření. Jako, jo, to byl velký přechod. No. Takže to bylo prostě střihem jako vlastně úplně. Jako, jo, No a co se týká teda toho závodění, tak ty založil tým prostě s Vencou. S Vencou a tenkrát jsme měli, se mi zdá, Vítka Misáru. Vlastně Vítek Misáru. Že ta se chytal jenom ve třech ze začátku. No, vlastně Jirka Pešku ještě tam byl s náma. Vlastně ne, Jirka Pešku a potom vlastně jsme vzali Vítka Misáru. Tak začínali jsme ještě s jedním tady známým, vlastně co má hospody, takže. A to se chytávala vlastně divize tady jako prostě Zlatka, jo, prostě, nebo... No, jako Horní Vltava, Zlatka, no a takovýhle, jako nebyly špatný revíry, bylo to docela zajímavý, no. A propracovali jste se teda záhy, nebo chvilku to trvalo? Hele, jakoby my jsme tam pořád vlastně bojovali, protože v naší vlastně éře, když my jsme začínali, tak vlastně chytali kluci Hanáků a Míra Čutků vlastně to, takže jsme byli vlastně takový tři docela silný družstva, který jsme se tady mydlili, jo, takže většině to bylo, já nevím, druhý místo, pak jsme tam skočili, pak jsme spadli, jo, zase jsme tam skočili, jo, takže bylo to takový, jo, do druhé ligy vlastně a pak byl ten přechod do té první ligy vlastně, kde jsme vždycky skočili, no a prostě, jak to bylo nevyvažený, tak jsme zase spadli prostě zpátky do druhého a takhle jsme se tam motali různě, no. A... Tak vám bylo, jako, že u vás bylo prostě to RSK prostě, no, to bylo strašně moc, jako já nevím, tam bylo celá abeceda pomalu, ne? No, teď jo, teď vlastně, když byly různý takový ty mistrovství republiky, teď tam jezdilo z Jihočeského kraje 12-14 lidí třeba, jo. Tak jako tady byla docela silná tenkrát v té době. Tak já si myslím, že pořád ještě je, ale svého času byla ještě silnější, asi, jako bych řekl, jako no. Takže to bereme to teda dost rychle, jako jo. Musíme trošku zpomalit, jo. řekni mě s tím Vencou, když začínal, tak co materiálový vybavení tam jako začínal, říkal z Balcer, takže to byl nějaký obyčejný prut. A to jako že u chlapu se můžeme zeptat, jako kdy to bylo, v kterém roce tady ten přerod z kapraře na muškaře? Tyhle, když to vezmu, bylo to, já nevím, no, je to 2001 nebo takhle nějak. Jo. Jako dlouhou. Takže v té době už jakž takž vybavení bylo. Hele, dalo se cokoliv koupit. Jo, vlastně Hanáci už měli krámeček nějakých v Budějovicích a tohle, takže začali jsme na nějakých těch šimánech a postupně se šlo nějaký hardy a sage a tak dále. Jo, jo. Sage vlastně, ten by tě měl sponzorovat, protože myslím, že ty chytáš hlavně na sage, ne? Hele, už ne. Už ne? Teď už ne. Jako docela jsem přešel prostě na ty nový řady těch Hanáků a
Jako XPčka, stage nebo... stojí doma, no. Jo, jo, ty seš na tom, já bych řekl velmi podobně jak já, že otep prutu prostě v rohu a no, no, nejsme schopni to nějak jako pustit přesně, do světa. Jako, přesně tak. Kolik máš aktuálně prutu teďka? Hele. No dobře, ta, toto je téma, který nebudeme tady probírat. No. Možná to bude někdo poslouchat. Jo, jo, jo. Já jsem teda jako, vím, že Sapka jako podcasty moje neposlouchá, takže v pohodě. Já jsem spočítal a aktuálně mám 52 prutu. No jako. Já si myslím, že někde k 70, 80 tam bude určitě. Jo. Je tam ta půdička, ty to víš. To je šílený. Některý jsou ještě zabalený. Fakt? Jo, jak říkal Franta, no, když to nerozbalíš, tak to má hodnotu. Archiv, tyjo, to je síla. No, takže tak se můžeme rovnou teda zastavit, jako toto je zajímavý téma, jako u toho vybavení, když říkáš, že jsi přešel jako prostě na hanáky, a který teda chytáš? Ty superby, XPčka? No, teď ty superby, ty XPčka nejvíc, jakoby, no, teď. Jo, jako jezera úplně jsem vlastně skoro nasadil. Jo, mám tam mezi tím nějakého toho svého klasického Lumise, s kterým jsem začínal, jo, to Galixko, ale většinou už prostě teď tyhle ty pruty, no, tak oni jsou lehký, dobře se s tím háže, jo, a když pak máš stejný pruty v tom, tak je to taky dobrý, no. Že? To je vždycky fajn, no, v nosičce stejný pruty, že člověk nemusí ten timing jako měnit, no. A co se týká řeky, tak tam, jaký máš ale, třeba? Řeka, tak tam je jasný, klasický naše Sejdžety, černý, zelený, no. Jasně, jo. No a vlastně na sucho taky nějaký to XPčko, SLTčko, ale teď už jsem jakoby i dost jsem do toho taky zařadil právě tyhle XPčka hanáků vlastně. Jo a když jdu třeba jenom na normální ryby, tak dneska vlastně nosím nějaký XPčko, to vlastně 390, mám k tomu ten prodlužovací díl, jo, takže vlastně chytám si nymfu na 3.5 vlastně a když jdu na sucho, tak to jenom vyndám a chytám si tohle, aby nemusel. Tak to máš ten prodlužovací díl nějaký speciální, ne? Jo, tak chytáme za hanáky, ne? Kluci nám něco připravili na to. Jo. Protože že jo, prostě pokud se nepletu, tak tam vlastně u těchto nejsou prodlužovací díly. No, tak to je zvláštní. Tak, že to tovární tým, tak musí mít tovární přesně, speciály, je. Jako testuje se. Jako, testovací, no. Přesně. No a říkáš na sucho, teda používáš normálně spíš kratší proutky, jo? Tak jako co se týče tady Vltavy a já nevím, takový ty, kolikrát, když jdeme třeba na nějaký ty tlouště, na větší řeku a takový, tak většinou nejvíc dneska používám tu 390 XPčko. Který si případně prodloužím, když tohleto, no a jako na řeku, vlastně když jdeš na nějakou menší řeku, třeba u vás na ty, tak tam používám SLTčko vlastně, jo, to 27, já nevím, kolik to má, 275 nebo... Tak nějak to, ježiš, teď nevím to označení. 900, jako co, který? Dvojku, trojku mám. Vlastně dvojku XPčko a to je to 2,75 se mi zdá, ne? To je 905. Ne, 2,67 vlastně to má asi, takže počkej, tak je krátky. To tam. Kratší je to vlastně, na to sucho mám kratší, no takhle. Tak to je nějakých 8,6 jako, no. No, něco takového. 806 palců, no. Něco takového, no. Takže tyhle ty, no. Jo, potom tam mám vlastně tu 2,75 XPčko vlastně trojkový. Když potom jakoby potřebuješ trošku dál odhodit, ale většinou tyhle ty pruty, no. Stačí ti. Tak oni jsou jako teďka špičková kvalita, že jako, no. Je pravda, že už jsem to říkal v několika dílech, že dřív prostě nebyla žádná jako střední třída, jo. Teďka se dá koupit, že jo, prostě jako spousta prutů kolem 5-6 tisíc a dají se koupit nádherný pruty kolem 10-11, jako jo, že se dá tady toto bez problému zvládnout, no. No a když jsme u toho vybavení, tak vím, že ty jako docela experimentuješ se šňůrama, hlavně teda jako na jezero, jo. Tak co jsou tvoje takové jako nejoblíbenější šňůry? Hele, tak já jsem chytal hodně, nebo takhle, když začaly ty Forty Plus, tak jsem hodně chytával ty Forty Plus. A teď je nějaká nová řada Forty Plus, takže to zase zkouším. Jako, už to nejsou ty extrémní hody, ale zase jsou to šňůry dobrý na to, že ti prostě nepadají ty ryby, protože u těch Forty Plus šňůr byl problém, když si chytil menší rybu na větší vzdálenost, tak prostě automaticky ti spadla. No. U těch Forty Plus, na vysvětlení, kdo neví, tak vlastně ono má opravdu extrémně tlustý ten kýj, ten začátek. A potom v okamžiku, kdy vlastně se zdolávala ryba, tak ona se vyvadila právě díky tomu velkému buřtu na záběr. Takže teďka už je to trošku jako ne tak extrémně. Oni udělali, jakoby odlehčili je ty šňůry celkově, jakoby háže se s nima pěkně, oni jsou právě krásně rovný, jsou tohle, jo, a už nemají ani to vroubkování, jak mývávali, prostě jsou hladký, jakoby. Jo, jako zkouším je teď vlastně poslední, já nevím, rok a půl, jo, protože mi Franta nějaký sehnal, jakoby prototypy, nebo sehnal, že to tady, a jako teď to zkouším, a jako fakt superový šňůry jsou to, no. Jo, jo, jo.
Takže... No a tak ty hodně jako fortiny jsou spíš jako, nebo jsou aj potápivý fortiny? Nejsou, ne? Jsou, ale já jsem třeba fortinu používal vlastně pomalý íčko, rychlý íčko a vlastně třeba trojku nějakou ještě. No a potom už jsem chytával hodně ria, třeba šnury, jo. Takže vlastně já jsem měl ty slabý, no, ty slabý vlastně potápky a vlastně od trojky, trojka, čtyřka, pětka, jo, až do sedmičky vlastně jsem měl vždycky většinou ria. Jo, že to jsou vlastně slabý šňůry. Jo, protože Milda hodně chytá jako s potápivkama. Chytával, jo. Chytával, už poslední dva, tři roky už moc ne, no. Protože Milda byl takový specialista jako na bobinování a chytal vlastně největší úspěchy vždycky. S expresama jako potápivýma. Takže to se změnilo trošku, jo, ten přístup. Určitě, no. A důvod, jako, že prostě se ti zdá, že brali ryby víc, jako prostě, nebo berou teďka víc ve sloupci, nebo... Já si myslím, že jo, no, nebo... Jo, tak jako musel si k tomu mít odvahu to tam prostě dát, ale jako víš dobře, že úspěchy to mívávalo. Ne, samozřejmě, proto ale to říkám. Ale teď prostě postupně jsem přešel jsem vlastně na to chytání nahoře, prostě jo, zase jsem si to trošku uspůsobil k tomu, aby to prostě šlo v nějakým tom sloupci. A jako teď zase úspěchy mám tady s tím, nebo nějaký úspěchy jsou s tím letím, tak jsem postupně jakoby přešel. No, dneska už zase právě nemůžu moc donutit tam dát třeba bobinu, jo. No, to je pravda, že člověk se na něčem zakne a to, co bylo dřív úspěšný, tak jako nebere na milost. Jako no. No a když říkáš, uspůsobil jako návazec ve sloupci, takže tam experimentuješ s nějakýma jako přitíženou mouchu, no, přitížená bobina, no, aby to šlo prostě takový. V nějakým, nějakým tomhle. To je zajímavý, no, že vlastně člověk nemusí chytat jenom v jedné jako hladině, no, ale tak, no, trošku toho pokryje víc. Jako jo. OK, no a řeka šňůry, tam Frantovo nebo nějaký jiný? Teď to zrovna řeším nějaký suchý šňůry, protože vlastně do teďka jsem chytával sage šňůry vlastně. Jo, měl jsem hanáků, klasický ty SLT šňůry, to je jejich vlastně, co jsou ty tři nulky vlastně, nebo jak máme vlastně na francouzskou, tak tam není asi co vymýšlet, jo, tam je to daný. Ale třeba suchý šňůry jsem používal vlastně od Sage. Uh-huh. No jenže Sage to přestal vyrábět, no. Už to není, no, prostě nedá se to ani sehnat nějak, no, tak teď právě experimentuju. Co? Protože třeba Rio šňůry mi zase moc nesedí, jo, na sucho. No tak teď to různě experimentuju, no, jakoby. Takže teď mám nějakou variantu, vlastně tu hanáckou, no, nebo nějaký airflow, no, zkouším to teď, no. Teď jako nejsem z toho úplně nadšenej, no, prostě. Uh-huh. Víš co, když ti skončí něco, na co jsi zvyklej, tak je to vždycky špatně, no. O tom prostě. Jsme se právě včera bavili, že když jsme byli jako na parkovišti, jako po rybách, že vlastně zkrátka dobrý věci. Prostě nesmyslně ty firmy zaříznou a přestanou, jako jo. Ale tak asi je to tím, že ty dobrý věci všichni mají, už fungujou a potřebují natlačit jako nový věci, jako jo, prostě, no. No, takže já právě taky jako docela teďka ještě problém s dodávkama, že Franta nějaký čtverky, myslím, šňůry vůbec nemá. Jo, prostě ty mě jako docela sedí. Mě právě jako překvapuje jako ten Sage, vím, že na ně schytával, ale mě prostě jako ty šňůry jako vůbec neseděly. Jako, jo. Jako suchá? Jo, já jsem měl totiž jako dvojí zkušenost. Jedna byla jako výborná, že jsem měl nějakou pětku na jezero a ta byla v pohodě. Ale potom jsem měl sedmičku a ta se nedala narovnat vůbec. To jo, tak jako jezerní nepoužívám samozřejmě suchý. Jo. Používal jsem je pouze na řeku. Jakoby od pětky vejš, třeba už jsem šňůry od Sage nepoužíval, protože oni už byli jiný, jo. To nebyla ta samá vlastně, co byla na řeku. Jo, a to jsi mě neřekl nikdy. Aha, já jsem se nikdy neptal. Ty jsi se zeptal, řeknu. Jo, takže já třeba fakt jsem používal, já nevím, tak co nejvíc si používal, dvojku, trojku, vlastně suchou šňůru, no a zkoušel jsem to právě i na to jezero a tam mi to nesedělo, jo, prostě ta šňůra, jo, tak tam já vlastně do dneška mám nějaký prototyp od Erfla, jo, který snad chytám už 5 let, jo, a až jednou ta šňůra nebude, no, tak... Budeš smutnej. Tak budu smutnej, no. No, to je prostě tady, toto je jako fakt v prčicích, jako no. No a co se týká, když probíráme kompletně jako to vybavení, návazce si děláš nějaký ujímáky, svazuješ, nebo... Ne, hele, jako návazce na jezero používám vlastně ty hanáků, co mají vlastně oni ten hover intermediální a tyhle ty, takže vlastně dneska chytám, jo, trošku si ho pokrátím, nějak si to upravím, používám tyhle. Na řeku vlastně používám co na sucho ten placatej žlutý, ne ten, já nevím, jak se teď jmenuje, ten od... Varivas se mi zdá. Jo, Varivas. No a říční návazce, tak tam vlastně nepoužíváš nic, ne? Tak tam si uděláme ten náš klasický... Jasně. No, Francouz prostě 20-metrovej. Jo, 20-metrovej na jeden prut. No. No, takže...
Takže tak, no. A teďka, když vlastně nedílnou součástí našeho muškaření je vázání. Jak to vlastně začalo, to vázání? Co, jako... Venca. Venca taky. Venca, no, tak víš co, z začátku vlastně, tak on mi ukázal všechno. Jako, a jo, když jsem začínal třeba, tak jsme měli i vlastně ještě ten jeden kámoš, takže jsme třeba vždycky, já nevím, jednou, dvakrát za týden dojeli k Vencovi, ten tam měl prostě mušárnu nějakou, měl to tam rozbalený, tak jsme si koupili každý nějaký svěráček, nějaký věci, no a od nás to učil, jo. Začínalo to klasickýma bobšema, jo, a podobný tyhle ty věci, jo, nějaký ty suchý a takový, takže vlastně já za všechny tyhle věci vděčím Vencovi, no, že mě to jakoby naučil. To jsem vůbec, fakt jsem vůbec nevěděl. Jo, a on vázal fakt, jako Venca vázal krásně, i suchý mouchy, prostě malinký, prostě, jo, takový ty 20. Na to, jaký je to obrovský chlap. No, na to, jako, jaký má prsty a tohle, no, vázal jako fakt krásně, no. Jo, takže jakoby všechny tyhle věci většinou naučil mě on, no. A potom vlastně Šeďa s Jájou, no, který nám ukazovali různý vzory a... A vy jste měli takhle jako v RSK nějaký vázací dýchánky nebo... Ne, ne. Spíš... My jsme vždycky kluky vyvezli někam na Horní Vltavu a oni nám za to něco ukázali. Jo, jo, jo. Že to byl takový jako no, výlet výměnej, s programem. Výměnej, jako... Jo, jo, výměnej obchod. No, no a vázání pojal stejně jako vybavení, takže jsi nakoupil všechno. Jo. Jo, mám všechno dvakrát, třikrát, když se to nechce hledat. Víš, jak je to a kolikrát si to radši dojdeš do krámu koupit, než bys to hledal. To je pravda, no, taky jo, to jak to... mám. Jako no. A vážeš pořád? Hele, teď jsem to trošku ubrzdil. Jako vázal jsem, dobře to ví, já vždycky krabičky jsem měl jakoby nabouchaný, že jsem to prostě musel mít všechno ve všech velikostech, ve všech kuličkách, jo. A teď jsem jakoby ten poslední, jak se prostě přibrzdilo to, tak jsem taky jakoby přibrzdil, takže teď už se sám přistihnu. Hele, teď mi tohle dochází, tak si tohle musím dovázat, jo, ale... Jako už nesedím u toho. Dřív jsem seděl fakt, jako když byla sezona, jak jsem seděl každý den u svěráčků v noci, prostě dovazoval jsem to, jo, protože jsem to vždycky chtěl mít prostě připravený. Jo, ale prostě teď ne. Jo, už. Tak ono to je asi tím, že ta závodní sezóna prostě... Jako kdyby byly závody, samozřejmě, jak mě to donutí a budu si k tomu muset sednout a budu to muset připravit. No tak donutí, jako, že oni jsou různý přístupy. Jsou přístupy tak, jak máš ty třeba s Vojtou Ungrem, že jo, prostě, že jste takový jako precizní a potom takový jako prostě humpolácký přístup, jak má Luboš, že jo, jako, jo, který prostě má vždycky poloprázdnou krabičku. A on se donutí pak, ne, když k něčemu jde. Ty bláho, jako jo, tak jako trvá mu to. Jako, jako párkrát jsem ho zažil, ale zase, když je nějaký šampionát, tak on tam sedne a pustí si filmík a jede. Jo, to je pravda, zase, když rozmotá ty ruce. On si to dováže zase. Jo, jo, to. Ale jako když jdeme jen tak na ryby, a tak prostě tak těší, no, vyletí moly jako z krabičky a prostě konec. Jo, jako, jo. No, takže vážeš, jako teďka říkáš, trošku míň. A tak já jsem měl předvázáno, jo, já si myslím, že ještě nějaký rok vydrží. Takže tady v tom to bylo strašně taková... Když mi to ty moly nesežerou, taková, tak... No ty, já teďka jako, já jsem vyhazoval x věcí. Jo? No, a i Jungle Coca takový. Normálně Teoš jak vázal, tak nechal prostě vázání v krabici, v takové té přenosné prostě. A... Sabina říká, že pořád máme doma moly, co to jako má být, jo, prostě nemohla je najít, že ženská vždycky šílí, když jsou moly. Já jsem teda jako taky šílel potom, no, když se otevřela ta krabice, protože tam byla normálně srnčí kůže. Aby. Kůže, ale prostě tam ta srst byla celá vyžraná od molu. Jo. A samozřejmě bylo to i jako v mých věcech, tak jsem musel vyházet. Teďka jsem nějaký ionizér měl půjčený od kámoše, takže jsem vyionizoval celou jako muškařskou místnost, jo. Plus prostě jsem x věcí musel vyhodit, protože už to bylo sežraný, jo, prostě, jo. Tak bacha na to. Jako jednou jsem to zažil taky, takhle přinesl jsem si nějaký srpek, právě se mi zdá od Vítka Misáru nebo něčeho, víš, a byl asi chycenej, hele, a taky přesně začaly objevovat nějaký malý tyhle ty, říkáme, hele, to tady je nějaký divný, no a taky přesně takhle to dopadlo, no, takže jsem musel něco vzít a koupil jsem nějaký sprej na moly, prostě vystříkal jsem pitlíky a jako zase pak už to bylo dobrý, no a plnou věcí jsem musel taky vyházet, no, protože to jako taky se to stalo. Žádný jako smilování, že? To jo, no. Takže ty máš vlastně takovou školu Šeďovu, že prostě máš předvázáno a máš taky NZ-ty nebo nemáš? Jo. Fakt? Jo. Taky máš jako navázaný jako do krabiček bokem, no, jako? No. Ty vlad. A tak víš, vždycky, když nosím tašku, ne? Z jedné krabičky chytáš a dalších šest je předvázaných. A to musíš, to prostě jako máš takový puzení, že to prostě nesmíš mít tu mezeru v té krabičce. Musíš to tam doplnit. No, jako bývávalo to, jo. Když jsem měl takový ten největší zápal, tak to bývávalo. Dneska už to taky, víš co, tak ono, když 20 let závodíš, nebo víš, sám to víš, jak je to. No. Prostě ono ti to pak taky přejde. No. Jo, tak jako je pravda, že člověk se trošku obrousí, jako, že to. No, a
A ten přístup máš taky takovej jako prostě precizní, že musí ta mužka se líbit tobě, anebo spíš ten praktický, jakože... Musí se líbit. Jo, jo. A jsi schopen třeba mužku jako ořezat, jo, prostě, že když se ti nepovede, nebo to se neděje. Já ji zahodím. Zahodíš. No, já to neořezám. Zahodím a udělám si jinou. Jasně, jasně, super. No a co tak vážeš nejraději? Ale tak jako vždycky mi bavily jezerní mouchy, to víš, no, prostě nějaký ty bobiny vymazlený, aby měly ty oči, jak to má být a takový ty věci. A jo, tak jako, nevím, jo. Suchý mouchy mi nevadí, no. Tam vlastně ty bobiny, ty děláš ty nádherně očička. Jo, jo. Takým tajným způsobem, no. Dělal jsem, už taky to nedělám. Jo, ale jo, bylo to, no, že se to prostě zavázalo, aby to drželo. Taky oni pěkně plavali. Za prvé a za druhé, jako jak se dělal ty kuličky. Že jsi to dělal, můžu to říct, nebo jo, že jsi to dělal tím nožem, že vlastně... No, nožíkem se to zatáhlo, pak se vzala vlastně niť, převázalo se to, na konci zastříhlo, no a zakáplo vlastně vteřiňákem, aby se do ním nedostávala voda do toho, no. Ty jo, a krásně to plavalo, no, byla s tím hrozná práce, ale fungovalo to dobře, no. Prosím tě, když tak to zkus jako pro posluchače ještě jednou popsat, protože to bylo možná moc zase váleček, vlastně namáčknul jsem vlastně, abych to neprořízl, tak jsem jenom jakoby tím tupým jsem udělal vlastně 3 zářezy na tom, jo? Jasně. 3 zářezy, pak jsem vzal vlastně drátek, stočil jsem ten prostředek do drátku, jo, aby mi to drželo na háčku, aby se mi to netočilo. Jasně. Do drátku zastřih vlastně, kápnul jsem na to vlastně na háček nějaký, jo, jako bylák, dotočil jsem to tam vlastně, chytil, no, pak jsem vzal ty očička, zastřih jsem je na konci, jo, mezi tím jsem je vlastně ještě dotáhl, já je měl jakoby připravený většinou, jo, takže jsem si je prostě zatáhl, jakoby ty konce, jo, ty 2 konce, co koukaly, tak jsem si je zatáhl, prostě dovázal jsem si je klasickým uzlíkem, zatím jsem to natěsno zaříz, no a zakápnul jsem to vteřiňákem, tím pádem se to jakoby nemohlo rozvázat. Takže byly krásně kulatý. Na konci byly teda jakoby... Jakoby očičko, kdybys měl, no, jo, prostě jo, jakoby jo. V tečku v očičku, no, kdybys měl, jo, prostě. Jo, jo, jo. Jo, a tam jsem to vlastně za to, ono, jak to stáhneš vlastně, jak jsi to předpřipravil, tak jsi to krásně stáhnul, no a vlastně jenom zakáp. Jo, a tam bylo hlavně to, že se ti vlastně to oko neroztáhlo. Jak dlouho trvala ta jedna mužka? Dlouho, no, ale tak... ale zase byla perfektní. Ale byla vymazlená, no. A je pravda, jo. Že zrovna bobiny ti svýho času jako jo, na jezere no. Královal si jako jo, s ním, jako s tím stylem, jako no. OK, OK. No a teďka, když teda se posuneme od vybavení a od toho začátku závodění, tak reprezentační závodění. Jak vlastně byla ta cesta, kdy se poprvé propracoval, byla ještě širší už v té době asi? Ne, širší nebyla v té době. Já jsem se vlastně dostal nějak vlastně, jo, takový do těch uších vlastně výběrů, do těch 14. Do 14. No, tam jsem vlastně skončil první rok, skončil poslední vůbec. Když a jsem... v kterém roce to bylo? Ty, to fakt teď z hlavy nevím. No hele, já si myslím takhle, posledních 5-6 let vlastně jezdím na to a vím, že já nevím, 4 roky předtím, 4-5 let vlastně jsem se vždycky nějak bojoval, že jsem byl na hraně nebo jsem se tam nějak dostal, pak zase třeba jel někdo to jiný. Takže zhruba 12-13, prostě no, takový, rok. No takhle jo, nějak jo. Se to tam motá, no, takže jo, vždycky, jo, tak jako první rok jsem byl poslední, pak už jsem se jakoby tak nějak dostal nahoru, jo, zase si měl nějaký prostě žebříčko, jak se to počítalo, tak kolikrát jsem byl třeba na hraně, že jsem i jakoby měl jet, no, pak se to třeba nevybralo, no, takže jsem nejel, jo, ale jakoby, no, dostal jsem se vlastně až do Švédska v roce, já nevím, 2013, nebo kolik bylo, Švédsko, nevím. Vlastně do Švédska jsem se dostal poprvé, vlastně jakoby nominovaný, no, a to vlastně tím to začalo, vlastně nebyl jsem jediný, kde jsem vlastně nebyl, tak byla Itálie, jinak vlastně od té doby už jsem jezdil vlastně každý rok. Evropu vlastně po každé, Evropu, no. No. A to Švédsko teda, tam se ti jak líbilo, jak se dařilo týmu? Švédsko bylo zajímavý, to jsme vyhráli samozřejmě. To, takže hnedka nastoupil za hnedka jo, zlato. Jo, hned jsem nastoupil zlato, nesem prapor samozřejmě, vždycky když nesu prapor, tak vyhrajem. Jo, to máme. To je důležitý poznatek. To tam už máme daný, no, takže tam jsem vlastně nastoupil. Byl jsem, jo, tam byly takovýto složitý jezero, kde se všechno zerovalo prostě tam, no a my jsme vlastně nastoupili s Tomášem Starých Fojtů a já nevím, ještě někdo byl s náma v lodi, jsme šli na takový ten tréninkovej ten, no a bylo nám řečeno, že to jezero bylo nějak vytrávený, jo, nebo něco, tenkrát tam něco prostě probíhalo. Jasně. No a že tam je pár ryb prostě, který, jo, ale většinou, že to je prostě prázdný, no. No tak my jsme nastoupili, jo, samozřejmě dal jsem bobiny, nahodil jsem to tam.
Tomáš mi ještě vyprávěl, jak prostě tady se nedá chytit ryba, jo, jsme tu byli den předtím a nic, prostě prázdný, nic. No a najednou já položil prut takhle přes nohu a najednou to vzalo pic a bubiny byly pryč, ne? Říkám, hele, tak to asi něco bylo, ne? Pak se mi to stalo vlastně ještě jednou, jo, rybu jsme nevytáhli jakoby při tom tréninku. Je česačka jenom. Ale věděli jsme, že prostě ryba tam je, no tak jsem prostě přišel závod a byl docela velký vítr, jo, takže jsme nastoupili, dostal jsem do lodi Poláka, říkám, hele, tady vím místo, prostě bylo tam, já nevím, asi 8 metrů hloubka, jo, přes 8 metrů hloubka, říkám, tady musíme prostě, tady jsem měl dva záběry, nikde, jo, Polák říkal. To byl tréninkový jezero, bylo stejně jak závodní. Jo. A vlastně vyslali tam jenom nás tři, protože říkali, prostě kluci, běžte to tam vyzkoušet, my se tam nebudeme marnit, protože to je, tak jsme tam museli jet jeden den, no. No a říkám, nastoupili jsme na závodní, říkám, hele, pojď, pojedeme tady. Polák říkal, já jsem neměl záběr, jo, od nás nikdo tady prostě neměl rybu. Já říkám, svěřím se do tvých rukou. Nechám tě prostě chytat. Jo. No tak jsme tam najeli, hele, a ještě předtím mi říkal vlastně Karel Křivanců a Drožík mi říkali, hele, prostě jsou tam potočáci, až padne rána, chvilku to nech, pak to teprve sekni, jo. No tak jsme najeli, prohodil jsem to tam, osmička potápka, prostě jsem jí nasadil. Odhodil jsem, co to šlo, nechal jsem to sjet, no a začal jsem to tahat, jak jsem to vždycky tahával, takový to moje roli pomalinký, ne. Uh-huh. No a hele, najednou padla rána, tak jsem to nechal, ne, a ryba byla pryč. Yeah. Říkám, a nikde nikdo kolem, jo, v okolí nikde jsem nevěděl, že by někdo chytil rybu, no. No takže říkám, no tak to je perfektní, tak jsme to projeli ten drift, jo, otočili jsme to znova, najeli jsme tam. No a netrvalo 5 minut, prostě zasek jsem sivena přes 50 cm, jo, během chviličky byl v lodi, no a tím skončil závod. Je jeden jediný člověk, který chytil rybu na tom jezeře. Přijel jsem, udělal jsem hned první den první jedničku. S jednou rybou. Ještě jsem vlastně vytáhl, vlastně ještě jsem to jezero dostal jako první, no. A vlastně důležité je, že vlastně všichni si sekli ještě zero, že jo? No jako, přesně, jo, vlastně, no. Jo. Takže měl jsem vyzkoušený dvě bobiny, prostě který fungovaly. Vlastně na ty samý mouchy pak chytil vlastně Drožík a chytil na ně i Ogar. Jo, a jedinej vlastně Jája s tímhletím, s Romanem Heimlichů se vyzerovali. Jo, ale jo, takže vlastně měl jsem tohle a ještě pak jsem měl vlastně jeden záběr, jo. Takže jednu rybu jsem dal, jedna ještě jakoby jsem tam, takže vlastně tři ryby jsem měl na prutě, no. No, takže přijel jsem ke břehu a byl jsem král. To je super, no, to má člověk dobrý. Jo, takže to bylo vlastně jezero, řeky jsme nějak odchytali, celkově jsem asi skončil 11. vlastně na prvním šampionátu a vlastně vyhráli jsme jak vlastně, byli jsme první v družstvech a vyhrál se mi zdá, já teď nevím, jestli Ogar nebo Drožík, Ogar se mi zdá vyhrál. A Drožík byl druhý nebo tak nějak, nebo třetí. Vím, že jsme tam byli, prostě dva lidi byli na bedně a... On to myslím teďka říkal. Já si myslím, že Ogar vyhrál. Drožík, že byl druhý. Teď nevím, teď bych fakt kecal. No, každopádně... Ale byli to... dva byli prostě na bedně, já byl 11. a vlastně kluci ty odskočili, protože jak měli ty zera z těch jezer, tak já s tím vlastně, já byl někde 50 něco a Roman někde 40 nebo 30 něco. Jasně. No, a ještě Roman vlastně dostal nějakou jakoby hodně špatnou řeku, že mu dali, vlastně to bylo rozdvojení v řece. Oni mu řekli, že se nesměl zaduchytat. A on nesměl na to zadní, kde nikdo nechytal, kde by si vlastně zachytal, jo, a nechali ho v nějakým tom náhonu jenom prostě, jo. Takže tam ještě tam vznikla nějaká komplikace, prostě se tam dohadovali a různě a prostě nedovolili mu to. Nedovolili a vím, že potom tam snad někdo nastoupil a do té druhé strany řeky šel, jo. Aha. Takže ještě z toho byl nějaký ten. Jo, takže Roman to tam vlastně odnes dvouma zerama vlastně nějakým tím. Tak to je šílený, jo. Tak to je hezký začátek, jako takhle Evropu, jako hnedka prostě si zachytat. Takže to byla první Evropa, pak vlastně byla Itálie, to jsem nejel. To byla... To jel Koubič vlastně. Jo. Jo, takže tu jsem nejel. No a pak bylo vlastně Polsko. To jste byli vlastně v pěti jenom, ne? To jsem vlastně byl nějak jakoby náhradník tenkrát, ale Tonda si něco nějak udělal s nohou a já jsem tam vlastně za klukama musel dojet sám vlastně přes půlku Evropy do Polska. Jsem dojel vlastně v noci nějak, jo, prostě úplně nesmyslně, no. A jako dojel, ale dopadlo to dobře, no, tam jsme vlastně skončili druhý. Byl můj druhý šampionát, tam jsme skončili druhý devátý jsem skončil v jednotlivcích. No. Takže vlajku jste nesl na začátku? Vlajku jsem nenesl. Ne, tam to byla, tam jí nes tenhle ten. Většině druhej se mi zdá Vojta. Myslím si, že většině druhej Vojta, no.
Jo. No. Jo, jako kluci vlastně o tom vykládali, že to bylo takový jako pohodový jako šampionát. Jo, to byl nádherný šampionát. Vlastně to byl první šampionát, kdy si vlastně nejel už trenér, nejel manažer. Jo, a my jsme si to tam úplně jako superově užili, no. Tak je pravda, že v tom Polsku se dá prostě česky jako domluvit. Jo. Tam asi nebyla jako nějaká tam moc... vlastně odběhal to celý David Chlumskej, vlastně ten nám tam dělal vlastně jako kapitána, servis a všechny tyhle věci. Ale jako fakt od té doby to nechce dělat nic takového. Ale jako to byl fakt super šampionát, jo, to jako to byla partička, to zase sešlo, no. Tam vlastně byl ještě Lukáš Ján, David Chlumskej a Milan Šenkýř. To je pohodovej tým. No a tam vlastně víceméně nebylo pochyb, kdo vyhraje, že jo, myslím úplně od začátku. Tam to bylo hodně připravený, jo, prostě o tom šampionátu se mi ani moc nechce mluvit, protože... Zdá se ti, že tam bylo jako tak trošku... No, jako bylo to hodně připravený, protože jako tam jsme měli našlápnuto jakoby všichni, jo, prostě tam akorát jezero nám trošku uteklo, protože to byl takový ten rybník někde ve městě prostě a chytali se ryby jenom na jedné straně, jo, a tam, když jsi to nenalosoval, tak si prostě nezachytal. Uh-huh. No a jako ty řeky, tam jsme si většině vlastně mlátili jenom my a Poláci, jo. To bylo první, druhý místo vždycky, ale já jsem třeba tam zažil jednu řeku, kde jsem nastoupil, jo, mlátil jsem se tam s tím jedním Polákem, vlastně, jo, měl jsem tam fakt super našlápnuto na to, jo, tam se, to byly takový ty přírodní, to bylo to Slupsko, byla vlastně jakoby nějaká oblast prostě, jak bych to řekl, chráněná oblast, jo, kde se vlastně asi nesmělo nic jiného, jenom chodit na ty ryby, všude vlastně byly stromy okousaný od bobrů, pokácený, jo, takový plno vázek strašně v řece a jako my jsme ty Lipany docela měli jakoby tam zmáklý, jo, ale ona tam byla míra, se mi zdá, teď nevím, 25 cm nebo 30 cm, tam byla velká míra, jo, 25 se mi zdá. No a třeba já jsem chytil první rybu, přišel Polák, on si došel z té taštičky, prostě měřil jsem to tam, takže jedno zapsání ryby trvalo 5 minut, jo. Prostě byli instruovaní prostě, aby to tak prostě jako přišel, vlastně. Ještě tam přišel sektorovej samozřejmě, jo, a teď on ho přines, teď ho tam, jo, dal si ho tam na to a řekl, nemá. A říkám, no, ale ten má. A on, no nemá, jo, prostě nemá. A tak já jakože tam šáhnu, no samozřejmě sektorovej hned nastoupil do mě, že takhle ne, že na tu rybu nesmím šáhnout, ne, že prostě... No, až takhle, jo, jako tak přesně, asi první tři ryby mi pustil takhle, jo, tak pak už jsem jako byl docela naštvaný, no, tak nakonec to nějak dopadlo, samozřejmě byl jsem druhej, no, jo, takže skončil, jo, takže jako bylo to takový, jo, kdyby to jakoby, a prohrál jsem třeba, řeknu, o jednu, o dvě ryby, jo, že to bylo... Nebyl to oparník. Nebylo to oparník, že by nám utek třeba o 10, o 15 ryb, jo, bylo to fakt o dvě ryby a pak tě tohleto mrzí, jo, když ti jedna ryba trvá 5 minut, prostě je blbý, no. No, tak to věřím. Já už jsem to zmiňoval právě v některým tom taky dílu, že vlastně tady toto jsem zažil jako na Slovensku, když tam jako jájovi prostě měřili a trvalo to fakt strašně dlouho, jo, že prostě to zase na druhou stranu, jako ať se nenavážíme jenom prostě do cizích rozhodčích. Zažil jsem tady prostě, kdy si mě kluci stěžovali, že naši rozhodčí na mistrovství Evropy prostě řekli, já budu stát tady, a ty mě sem budeš nosit ryby. Jo, prostě. A bylo to v Čerťácích. Na Čerťákách, no. Borci prostě, matadoři jako 70 plus, jo, prostě tak... rozhodčí. Takže... A jo, tak tam to chápu, prostě ty lidi, on by tam někam spadnul, akorát to nešlo. Jo, prostě tam, jasně. Jo, ale taky to tomu závodníkovi moc jako na psychice nepřidá a prostě nezrychlí ho to. To je takový jako nepříjemný, ale prostě bohužel ta práce s rozhodčím je velkou součástí našeho sportu. Jo, tak, prostě. No. Bohužel občas ten rozhodčí to může ovlivnit až jako moc. Jako No, takže tam celkově říkáš, se zmezeřil do top 10, jo? Tam jsem byl devátý a vlastně tenhle ten Lukáš Ján byl druhej, no, ten skončil vlastně nakonec druhej, no, takže jsme měli jak v tomhletom a to skončili jsme vlastně druhý i protože my jsme se někdy po druhém závodě vyšplhali na první místo zpátky, no a pak nás zase usměrnili, no, takže jsme nakonec skončili tak, jak to mělo. Já jsem si myslel, že teda tam byl nějakou větší propast, protože vím, že ten první vyhrál nějak jako hodně. Ten udělal jasný, ale tak to byl místní borec, který to tam znal a on tam dělá nějakýho řezbáře, nebo co tam dělá, nebo nějakýho kameníka, nebo co tam dělá. A on tam byl fakt pořád, jo, jakoby oni to tam měli prošlapaný. A to je člověk přímo jakoby z té oblasti. Jo. Oni vybírali i přímo jakoby člověka z té oblasti. Jo. On nebyl, jakoby, že by byl vybraný
Jo, on byl přímo jakoby odsud. Dosazený do týmu prostě jako lokál. Jako specialista jako, prostě jo, na tohle. Jo. Ale jako chytali dobře ty kluci, jo, neříkám nic, jo, prostě. Ale kdyby to tam bylo nějak, tak mohlo to trošku upadnout. Tam je nejhorší to, že vlastně i ti kluci třeba by se takovýmhle jako praktikám jako divili, jo, prostě, ale ti Poláci třeba jako chtěli jako být součástí v uvozovkách toho týmu, tak jim takhle jako pomoct, no. Jo, tak. No dobře, takže tady jste skončili to, to si pamatuju, že kluci byli jako moc rádi a že říkali, že to bylo perfektní, jo, když jsem se bavil s Milanem nebo s Lukášem. Takže to bylo Polsko a to bylo relativně nedávno, to bylo kolik, 17? No, teď fakt nedokážu říct, já si myslím 15, 16. Dobře, 18 byla Evropa u nás. No. To víme. No, předtím bylo Portugalsko, rok předtím Portugalsko a rok předtím bylo Polsko. Jo, takže teďka předtím jsme... Itálie a pak... Jo, OK, takže jsme teďka 17 Portugalsko. Hmm. Portugalsku, tam jsme zase byli vlastně složení Ivánek, jo, tam byl Ogar, Lukáš se mi zdá, Lukáš Tarifojtů a Lukáš tenhle ten. Dva hrady. Jo, tam jsme vlastně taky letěli, vlastně o všechno se tam staral Váňa, tentokrát se staral Váňa, jo, můžu říct, špičkovej manažer. Jo, takže tohle, no a tam jsme skončili vlastně v jednotlivcích tam, teď nevím, jestli tam byl Ogar, nebo teď fakt nedokážu říct, možná, ne, Lukáš, ne, myslíš, Lukáš Jan byl, nebo, buď Ogar, nebo Lukáš Jan byli jakoby na bedně, a v družstvech jsme skončili třetí. Jo, takže tam jsme byli třetí. A tam to probíhalo jak? Tam to bylo vlastně tréninkový docela hrozný. Jsme říkali, co tady budeme chytat, jo. A potom jakoby na ty závody se zase nějak vytáhli, že někde něco jakoby nasadili, jo. Ale byli tam takový trošku, jakoby odkud kam se má chytat, jo. Takový, jo, já třeba jsem začal někde na nějakým tom úplně pramenu nějaký řeky, prostě malinká řeka, jo, prostě. No a přivezli nás tam, teď hrozný roští, jo. Ještě nás tam vezli, že to bylo jakoby nepřístupný, že si musel strašně daleko to. No a oni nás vlastně rozvezli, samozřejmě jako vždycky v Portugalsku a v těchto státech čas nehraje roli. Jo. Takže přivezli mě vlastně čtvrt hodiny po začátku. A teď jsme běželi ještě někam řekou, jo, jakoby on vůbec nevěděl, protože to neměli ani prošlý, takže nevěděli odkud kam, protože to vlastně byl první závod třeba, takže nevěděli odkud kam se chytá, jo, vůbec. No, takže mi ukázal, tady je nějaký začátek a teď jsme vůbec nevěděli, jo, teď jsem si tam natrh vlastně broďáky, jo, protože tam byly takový ty roští, ne, říkali hadi, že tam Lukáš, Jan tam viděl hady zase, jo, takže jsme byli na takovýmhle tom, no, tak jsem doběh někam, prostě. Víš co, teď běžíš s prutama, s věcma, jo, prostě teď džungle hrozná, prostě ještě takový, jakoby čertáky něco to bylo, jo, takový prostě, jo, blbě se tam fakt lezlo, no a on ještě půjdem dolů, já říkám, no ještě půjdem dolů, měl jsem vlastně koncový flag, jo, úplně poslední flag, no tak teď jsem nevěděl, říkám, hele, já už začnu chytat tady prostě, no tak jsem nastoupil, no a nakonec jsme zjistili, že jsem nastoupil někde v půlce, jo, jo, a tam se chytalo jakoby hodně ryb, jo, tak jsem si říkal, na to, jak jsme měli, jo, jakoby ty tréninkový závody, jo, já nevím, tady jsem měl nějaký plásnu 25 ryb, jo, říkám, ty, to bude pěkný, jo, pořád, že to je super, ne? No a ve finiši jsem zjistil, že s tím dělám až někde nějaký 8. místo, jo, že to prostě bylo strašně málo ryb, jo, tam vítěz měl nějakých kolem 50 ryb, jo. Jo, prostě to byl, víš, nasadili tam potočáky, no a tam se chytalo. A jak si neměl, víš, jakoby s nikým nějaký ten kontakt, že bys věděl, špatně, jo, kolik ryb se fakt chytá, tak já byl jakoby uklidněný, říkám, 25 ryb, to je super, teď funguje mi to, kam si hodil, víš, tak to tahalo. No, tak jsem si říkal, dobrý, no, a tak jsem přišel k autu a zjistil jsem, zaprvé odchytal půlku závodního, no, a ještě vlastně málo ryb, no. No, málo platný, jakože prostě sice se ušetří, když jo, se nejede prostě jako v sedmi, že jo, nebo já nevím, v nějaký větší realizační tým, ale tady na to je potřeba prostě zvlášť jako v takových komplikovaných jako místech nějakýho břehovýho mít, kdo to tam oběhne, zkontroluje, protože už jenom to, že prostě prochytal z půlku štontu, že jo. No jasný, no a hlavně nemáš kontakt s těma ostatníma, protože nevíš, kolik se chytá ryb, no. Jo, kdyby to bylo o jednej, o dvou rybách, tak je to dobrý, no, ale při tomhle množství vlastně nevíš, jestli děláš něco dobře nebo neděláš, no. To je, už jsem to taky někdy vzpomínal, že taková ta naše památeční prostě jako republika ve Strakonicích, kde jsme se všichni postupně scházeli na parkovišti, všichni jsme si mysleli, jak děláme jedničky
Jo, ono se chodilo 80, 90. Já s 89 rybama jsem dělal trojku nebo dokonce čtverku. Takže jo, ten kontakt je důležitý, prostě jako vědět vlastně, jak na tom člověk je. No. Takže tady teda říkáš, to bylo první kolo a tam se chytalo nějaký jezírko nebo vůbec nic? Jo, tam bylo jezírko vlastně s potočákama, ale my jsme se tam byli nějak podívat jakoby během toho a ono, nevím, no, přivezli tam ryby, bylo vidět, že jim nějaký ryby popadaly, jakoby, jo, protože byli ty potočáci asi jak to přendali do toho jezírka, nevím, jestli tam byla teplá voda nebo nevím. Jako jezírko bylo pěkný, takový kameny velký, jo, prostě, jo, chytalo se i z kamenů, prostě, jo, že to bylo jakoby, jako kdyby si strčil čerťáky někam do jezera, jo. Jo, takový prostě byli tam potočáci jenom. A to byl břehový závod? To byl břehový závod, no. A jako nebyl to špatný závod, jo, a říkám, jako kluci, co chytali v prvních kolech, tak se nachytalo hodně ryb a potom to postupně mizelo. No, tam jsem vlastně na tom jezeře jsem udělal trojku, jo, to byl vlastně můj poslední závod potom, jo, takže tam jsem vlastně buď dvojku nebo trojku se mi zdá, že jsem tam udělal. Jako tam jsem si to podržel hodně, no a tím jsme nějak skočili potom nějak na to třetí místo, že jsme si tam udrželi nějak ty Italii a tohleto, který vlastně byli zase samozřejmě za náma. Jo, takže jako to bylo, jako bylo to docela dobrý. Jako fakt kluci fungovali, všechno tam jakoby běhalo tak, jak má. Jako jeden zase z pěkných šampionátů, no. Jo, tak jako, že ta většinou je důležité, aby ta partička si nějak sedla. Ne, že fakt nebyl jediný problém, jo. Prostě kluci superoví, jo. Takže se dělo to, no. Pak jsme se Slovákama samozřejmě to oslavili, no. Ty byli smutní, no, protože jim to zase neklaplo, ale jako oslavy s nima byly pěkný. Jo, tak s nima je to vždycky fajn, jako no. Tak hlavně to, že se prostě bez problémů domluvíme, že jo, jako, že tam jo. Žádná bariéra. Slováci, Poláci, no, samozřejmě. Že tam žádná bariéra není, že to je fajn, jako no. No a potom přišel ten slavný šampionát 18, že jo. No, pak byly ty Čechy. Tam mi to moc neklaplo, no. Tam jsem byl takovej. Za prvé, měl jsem ještě trošku problémy s těma zádama, ne, protože jeden čas jsem vlastně měl nějaký. Já jsem měl ty záda prostě, plotínky. Jo, tu plotínku prostě, takže jako bylo to docela takový náročný, že někdy se mi stalo, že se mi ty záda docela blokly, ale prostě jakoby úplně mi to neklaplo, no. Květoňov, kde jsem si myslel, že jsem specialista, no, tak jsem vlastně vyhořel na lodi, protože jsem dostal, teď se mi zdá, norku do lodi, jo, a ona mě nechala nějak vlastně první část mě nechala vlastně, abych jakoby guidoval, nebo jo, si to ved. Kapitánoval, no, tak jsem si to prostě kapitánoval, no, něco jsem nachytal, ale jak by, vlastně chytalo se z těch zakotvených lodí, no, a jako neměli jsme úplně flag na ten, jakoby, nebo točili jsme úplně jakoby dobrý flag, jo. Jakoby holčina mě přechytala samozřejmě, asi o dvě ryby mě udělala, protože ona se vlastně druhou půlku vzala, že si natočila loď, on jí to držel na veslech vlastně, jo, otočila si to, no, a chytala tam vlastně, kde vlastně chytali holky od nás, ne, z té druhé strany, kde byla Markéta vlastně, ta tam tahala rybu za rybou a ona vlastně házela k ní a mě otočila jakoby úplně ke břehu, jo, když jsem, jakoby, nenachytal jsem, no, prostě nešlo to, jo. Jasně. Jo, fungovalo mi to, ale nešlo, nedostal jsem se tam na to. Takže tam, jakoby, nebylo to dobrý, jo, takže tam jsem se trošku potopil. Potom vlastně čerťáky, jo, tam, jako hejbal jsem se někde pořád v půlce, jo, ale nebylo to prostě na takový ty vítězný ty, jo, vlastně jediný, kdy jsem tak nad Herbertovem jsem dostal, tam jsem udělal vlastně jedinou snad trojku, to bylo na té osmičce vlastně na tom plání úplnej hroznej, ne, no a tam jsem nakonec vlastně nějak pod večer, jo, Tonda byl, stál tam Tonda, jakoby, takže taky něco, jakoby, další oči, po, jasně, no. Další oči, přesně. Jo, a jako tam jsem udělal trojku jediný, jo, protože jsem jakoby, z toho jsem byl pyšnej, protože to je zrovna flag, který bych normálně na ryby tam nešel, nebo vždycky, když ho dostaneme při závodech, tak to je takový ten vyhořívací flag proti. To je jako to nadjezdí, myslíš? To nadjezdí, no, jo. Ten konec úplně to nadjezdí. No, tam každý zastaví, každý tam jde, jo, že jo, ryby jsou jo, tam. Jo, a vlastně v těch proudech nachytáš daleko víc, než prostě tady jo, na tomhle, jo, takže to bylo většinou o suchej mouše, prostě odsušit to a. A jo, ale jako zadařilo se, no. Jo, ale tak šlo tam o celkovej ten a takže Češi to vyhráli. Jo, chtěl jsem říct, napovím, nesl jsi asi vlajku, že jo? Jo, nesl. Vlajku jsem nesl, no. Takže vlastně tam no, tam to bylo v pohodě, no. Tým vyhrál, ještě vlastně. Ještě vlastně chybásek byl první, Pavel Chybu byl první, no. Takže no, ten to byl, jel od začátku a to bylo teda velmi úspěšný, no. Jako, že jo, tak je pravda, že
Na Vltavě se konají, že jo, naše výběry už spousty let, jo, takže tam všichni ti špičkoví závodníci jezdívají pravidelně, takže znají víceméně jak čerťáky, tak Vltavu. A ono zase taky nikdy není úplně dobře znát úplně všechno, protože se zasekneš někde, jo, a pak zjistíš, že ty kluci chytali úplně na něco jiného a úplně někde jinde, jo. Prostě ty to máš nějak naučený. Kolikrát, když bys tu řeku neznal, tak bys si možná chytal i někde jinde, jo. Je to takový. Na druhou stranu, někdy jako... je to dobře, někdy to dobře není, no. Prostě. Je to pravda, ale naštěstí v tomto případě se potvrdila ta vaše zkušenost a prostě jako znalost, takže jste nekompromisně udělali jedničku. Ani nevím, vlastně jo, Francouzi byli druzí, že jo? Francouzi druzí. Tam, ale tam to zase vlastně nebylo úplně tak. Ne, do poslední, tam to bylo do posledního kola. Já jsem to finišoval ještě, že jsem si docela, jsem to potvrdil, Pavel Chybelsů taky, a já jsem vlastně zaříz ty svoje, toho svého Frantíka a jsem vyzeroval na květáku, vlastně Frantíka a Španěla. Měl jsem je z obou dvou stran. To bylo super, právě ten Květoněv byl super, ten poslední břehovej. Protože vlastně, já bych to uvedl do kontextu, tak vlastně byl poslední závod, pátý závod. My jsme nevedli, nebo vedli jsme? My jsme, se mi zdá, nevedli už. My jsme byli druhý. No. jsme dva poslední závody byli druhý. Takže bylo to vlastně jako ložený mezi třema týmama a záleželo jako prostě, jak dopadne Květák hlavně, protože na Květáku se dávali nejvíc. Nejvíc jako negativních v uvozovkách bodů. Takže prostě na Květáku záleželo a bojoval mezi sebou vlastně tým Česka, Francie a Španělska. Přesně tak. No a já jsem vlastně, ještě jsem si nalosoval borce oba dva z každého z jedné strany. No a to víš, tak oni koukali taky, ne, jak to probíhá. Jasně. No a já jsem dostal vlastně stromeček na louce, na druhé straně. No a jako nešli, vůbec ryby nešli, jo, bylo to fakt, tam se vítězilo snad se 4 rybama potom, jo, na tom. No ale tak jsem si říkal, když nevíš, co by... Dáš si vždycky z klasického bloba, ne? Ale já mám prostě, chytám tam toho svého prostě zatíženého s kuličkou na konci. Jasně. No, takže jsem vzal jsem vlastně intermediální šňůru, odhodil jsem prostě, co to šlo, na konci byl tenhle tungsten. No a já jsem udělal to, že jsem vlastně to nahodil, teď jsem si to dal pod ruce, jakoby, a že budu prostě tahat. No a nahodil jsem to, no a teď jsem dělal, že tahám, ale jezdil jsem jenom po šňůře, nechal jsem to úplně propadnout dolů a oni většinou, jak to propadlo úplně dolů a zatáhl jsem, tak mi tam prostě ta ryba vlítla, no. A dal jsem na tom břehu, měl jsem supervisora, dal jsem na tom břehu 3 ryby a byl jsem král. A oni kluci pořádně nahodili a hned to rvali, ne, a tahali to po hladině. A mě to vždycky prostě padalo až dolů a dole jsem prostě tu rybu chytil, protože tam je vlastně mělčej. Takže jo, a tohle bylo fake roli poli. Fake roli poli. Roman, ten se z toho mohl, Heimlichu, ten se z toho mohl zbláznit, nebo ten jsem mu to vyprávěl. Jo, a říkám prostě, a jenom na tohle, jo, jsem je prostě dostal, takže jsem dal 3 ryby tam a pak jsem ještě někde jednu potvrdil, no a nakonec jsem měl vlastně s Květoněva s třetím místem a oba dva se vyzerovali, jo. Takže vlastně obou dvou jsem nadělil nějakou 17, 18 nebo co. Což je obrovské kotel, jasně. A to bylo tohle, no a my jsme vlastně v tom posledním kole zařízli, že jsme snad potom asi o 17 nebo kolik jsme je dali. Jo, prostě a kluci taky na řece, prostě zmedlili. Ale to před tím posledním kolem nikdo nevěděl, no. Stačilo, aby prostě každý z nich chytil jednu rybu. Přesně. A mohlo to být úplně jinak. Jo, takže jako prohrávali jsme, no a v tom posledním kole jsme prostě zatáhli takovým stylem, všichni kluci, jo, prostě vím, že i na řece prostě zmedlili takovým stylem, že jsme je snad o 17 jsme jim uskočili úplně, no. No a když teďka se vrátím na chviličku k tomu fejkování, což samozřejmě jako se dělá často, že se něco předvádí a dělá se něco jiného, že jo, víceméně v jakékoliv lidské činnosti, ale když ty říkáš, že prostě odhodíš, necháš vyklesávat, jak ty jako odhaduješ tu hladinu, ve které taháš? Hele, já jsem si to, já většině počítám. Počítáš si jako? Jo, takže vím, že tam to bylo prostě otázka 13-14 a zatáhnout. Jo. Rozjel jsem to a na 2 metrech ta ryba byla, jo, prostě většinou přišla hned rána vzadu, jo, takže fakt jsem to odhodil. Takže podle nějakého prostě jako klíče, počítání. A potom, když prostě tam máš záběr, tak se snažíš to kopírovat, no, prostě. Jako, tak, jo, no, když to přestane, tak pak něco změníš. Nebo... A jako už to máš zesynchronizovaný s těma šňůrama, že zhruba víš, v jaké hloubce seš, a nebo vnímáš to, že si říkáš, tak 10 se napočítal jsem třeba v 5 metrech, a nebo no si jenom počítáš. Ale jenom to nepoznáš, že pak dáš tu těžkou vlastně mouchu nakonec. Tak jde rychleji. Jo, když tam dáš nějakou, já nevím, používám třeba 2.8 tungstena, jo, třeba nakonec na tyhle, jo, tak to nepoznáš, v jaký hloubce, ale víš, že prostě tu rybu, tak víš, co u Květoněva ta hloubka je různě tam, jo, takže ono pozná, že v této hloubce to prostě nějak funguje a většinou vždycky tam nějaký 3-4 ryby chytíš prostě za sebou, jo, a pak už zase zkoušíš něco jiného, no, prostě jo, buď. Jo.
Tak ono je asi důležité prostě jako neustrnout a přizpůsobit se, že jo, jako nejen zůstat jako dlouho u všeho. Jo, jako je, prostě, tak to hlavně se to mění, jo, tak dobře víš, já na jezeře, jakmile 10 minut se nic neděje, tak okamžitě měním za jiný prut a zkouším něco jiného, jo, tam. To si myslím, že je taky jako dobrá vlastnost jako těch lepších závodníků, že prostě jako docela rychle jsou schopni prostě jako přeměnit jo, a zase se vrátit k tomu. Jo. Já jako tady v tomto jsou takovej liknavý, že kolikrát jako mě to trvá, než předělám, ale vím, že xkrát jsem jak viděl u tebe nebo u jiných, jako že prostě drapnete prut, rychle prostě prohodíte a jinak. Ono na těch jezerech se to hodně mění. Jo. My třeba, jak jsme jezdívávali hodně tu Anglii, jo, tak tam od těch borců to vidíš prostě. Jo. Oni tam vylezlo sluníčko a ty okamžitě měnili. Prostě okamžitě prostě šli dolů. Jo. A ono dneska třeba na tom Květoněvě to funguje úplně stejně. Jo. Tam prostě, když vyleze sluníčko, tak si marnej, jo, prostě, nebo musíš jít hodně dolů. Jo, a to jenom se ti změní, prostě jenom teď vyleze, pak zaleze za mrak a to se mění tam, jo, teď jsme to tam prostě zkoušeli a je to ono, jo, chytáš nahoře, najednou vyleze sluníčko a prostě přestane to brát a musíš jet dolů a jak nesjedeš, tak prostě nechytáš, jo, jo, takže tam to, funguje to úplně stejně, no, takže ono jako to, že tam budeš stahat jednu věc, kterou budeš třeba 4 hodiny, bude vylezlý sluníčko nebo půl hodiny a ty nic chytat nebudeš, tak je prostě asi nějaký problém, no, tak. No, a vím, že ty Angličani ty to měnili okamžitě, jo, tam prostě, jo, ten měl připravený návazce, ten jenom zatáh a ten měl během 3 minut přehozený ten a už házel, jo, takže. Jak oni to dělají, ty Angličani, jak oni to mají postavený? Oni měli takový dlouhý. Oni chytali samozřejmě dlouhý návazce. To jo. Že na lodi smíte mít připravený jeden prut. No, ale oni měli, do dneška jsem to nepochopil, ten jejich grif, jak oni protáhli ten naviják a tyhle ty věci. Prostě to bylo strašně rychlý. Jo. On si nějak protáhl tu šňůru ven, jo, jakoby, pak si to zatáhl jakoby ten návazec dovnitř, jak měli dlouhý ten návazec, tam si přehodil cívku a zatáhl to zpátky zase. Jo. Víš, že to prostě, on neprotahoval očka, jakoby, že by si tam protahoval prutem. On si ten návazec zatáhl dovnitř, tam si vyměnil cívku před svák, jenom si to tam přivázal a zase si to zatáhl zpátky a nechytali. On měl prostě minimálně 3-metrový návazec do první mušky. No, oni měli dlouhý návazce strašně. Jo, a vím, že takhle, to prostě on to měl přehozený, já jsem za tu dobu nesundal ani naviják, jo. Jo, a on jenom přehodil cívky. Je pravda, že když jsem viděl u těch kluků, jako já třeba u Bazila Šilce, nebo u těch dalších, jako prostě jezerních specialistů, tak oni mají, že většinou ty bedny, jo, že si nosí. No, oni tam měli ty cívky připravený, všechno znávaz. A v tom víku mají prostě nachystaný prostě X. A já jsem se, jako právě, a že jo, to zrovna v Irsku, který vzpomínám, tak oni jako prostě mi připadne jako to spektrum těch šňůr, že nemusí být na ty potočáky až tak široký. A on tam měl prostě asi 20 šňůr. A to jsou prostě šňůra s jedním koncem, s druhým koncem, s trošku delším potápím, trošku kratším. Jo. Ale hele, oni, ale jako zase takhle třeba, co jsme jezdili po té Evropě, tak oni to měli Belgičani, měli to Francouzi, takhle připravený, jo, co jsme jezdívávali dřív po těch různých jezerech a takových, tak na těch závodech všude oni prostě měli ty bedny, na kterých seděli, jenom otevřel to víko a prostě tam měl ty šňůry, prostě jenom bafnul před svák, jo, a měnili to, jo, všichni. No, to mě tak jako připadne, jako kdyby měli prostě tam jako loop to loop, prostě jako, jo, že prostě do smyčky a že tu smyčku zkrátka měli tak velkou, že s tím smohl protáhnout celý ten naviják. Víš, jako to je jediné, co mě napadá, jako pokud jako nevázali, jo. Ne, on to převázal. On to, jo, samozřejmě, to převázal. Ale jak měl dlouhý ten návazec, víš, že ti nemusel si protahovat šňůru skrz očka, jo, on si to prostě ten návazec zatáhl dovnitř, u navijáku si to jenom převázal, předsvak, jo, jakoby cívku převázal a zpátky to zatáhl vlastně jenom, že si protáhl tu šňůru zpátky, jo, že ty jsi to tam kolikrát foukal ten vítr, tak si byl rád, že teď jsi tam dal za sebe ten prud, ne, vlastně s navijákem, jo, teď jsi tam měl ten padák, jo, a takový motalo se to tam a on to udělal v lodi a to šuba už házel, jo. Já než jsem šáhnul pro cívku, jak on už měl převázal, a už to tam švihal. Tak ono to je tady toto samozřejmě o praxi, no, že jo, no, jako, jasný, jo. To jako to. No a ta Anglie, ta tě oslovila takhle, tak se ti tam líbilo? Hele, jako Anglie byla super, jo, mě když tam vlastně kluci vzali poprvé, tak já jsem tam měl superový nástup, jo, vlastně my jsme tam jeli na závody hned. Jo, byl nějaký ten Lexus nebo něco takového? O ten Lexus jeli, ano, samozřejmě, jeli jsme o ten Lexus, takže já jsem vlastně přijel, první závod jsem byl druhý den jsem byl první, jo, a to jsem dostal ještě takový borce do lodi, nějakého toho piráta, ne, takového místního přeborníka, ne, který říká, jestli chceš nachytat ryby, jedem do těch největších vln. Říkám, ty vole, tam se akorát tak utopíme, jo, prostě a všichni se drželi, víš, u těch krajů, protože nikdo tam nechtěl, jo, to bylo vlastně třeba na tom Abrooku nebo na tom Pittsfordu se chytalo na těchhle jezerech, jo, hele, ten první den vlastně oni třeba nechytali. Hele, my jsme objevili, jsem vyhrál jsem závod na suché šňůře, 3 bloby.
Jo, prostě úplně superový závod. Tenkrát Bluby, to byla taky moje parketa. A to bylo vlastně povinně jako nakaučovaný, že jsi musel tak jako. Nesměl jsem mít zatíženou mouchu, mouchu a musel si chytat. Byl to závod třeba o suché šňůře. Jo. Takže jsme vzali, prostě přivázal jsem tři bloby na suchou šňůru, no je takový ty jejich různý parkety, že vlastně musíš chytat nějak přes ty vlny, jo, bokem a takový, co jsme měli od nich, takový ty zkazky. Hele, vzal jsem to napřímo do těch největších vln a jenom jsem viděl, jak v těch vlnách prostě najíždějí ty duháci a ty potočáci. Prostě, to je perfektně prostě to vidět. Jako, no. Hele, a ta ryba letěla, jsme říkali ty sledovači, jo, tam si viděl potom, jak byla čistá voda, tak z toho roli poli tahal v těch vlnách a jenom si viděl, jak ta ryba prostě nalítne, teď odjede pryč, zase nalítne, zase odjede, ne? Říkali ty honiči, ne? Jak to prostě přijelo až k lodi a třeba u lodi až pak na ten henky to vzal třeba, jo? Jo, anebo to vzal fakt vzadu úplně v těch největších vlnách. Jo, ale jako to byly třeba velký ryby. Já vím, že ten jeden závod, tam jsem prostě chytil 10 ryb a já nevím, prostě 8-9 ryb bylo prostě přes 60 cm, jo? To byly velký ryby. Jo, prostě, jo, jak to vylezlo asi jenom v těch vlnách se to prostě a do těch blobů oni šli úplně jak blázni, jo, to. Je pravda, že tady toto já jsem párkrát zažil, jednou v tom Norsku, jednou prostě a i dokonce jsem tady toto zažil na Jestřabici, když ještě jako byly ty počátky, jo, a že tam fakt byly vlny tak velké, že bylo vidět dovnitř, do té vody, a že jsem viděl, jak ty ryby do toho najíždí. No ale to jako z dálky, jo, prostě to bylo vidět, jo, třeba ona se ukázala, pak my jsme třeba se Šeďou trénovali, ne, Šeďa je superový, jaký borec na tohle, no a my jsme třeba hráli na takový ty záběry, ne, viděl jsi, neviděl jsi, jo. Záběr, záblesk, jo. Jo, kolik si chytil ryb? 3. No, a kolik jich z toho bylo? No, jednu jsem vytáhl. A jedna byla půl, ne, půl bod a takový ty věci, ne, jak jsme hráli. Ale tam si prostě viděl třeba rybu 20 metrů vedle, hodil si to prostě rovně přes sebe, zatáhl si a viděl si prostě, jak ta ryba prostě k tomu přilítla. Jo? Že o tom věděl. Jo, nebylo hnedka. To, že by si musel k ní házet, jo, prostě bylo to. Jo, takže jako ta Anglie byla úplně luxusní, jo, ty časy, když jsme tam jezdívávali. Jo, takže vlastně já jsem tam byl poprvé, byl jsem první, druhý, sedmý. Jo, a postoupil jsem teda na ten Lexus, vlastně dvakrát jsem postoupil na ten Lexus, vlastně protože tam se postupovalo asi první dva nebo tři, jo. Uh-huh. Takže vlastně hned první den, druhý den postoupil. Jo, a pak jsem vlastně udělal nějaký to sedmý místo. Jo, takže to bylo super, jo. To byly jako závody, které mě bavily v té době, vlastně to jezerní muškaření byla pecka. Jo, takže to bylo jako super, no. Tak tam se dalo i hodně okoukat, ne? Jo, právě to, že si dostal na závod, si dostal prostě na 8 hodin nebo na 6 hodin, já nevím, kolik se chytávalo, 6 nebo 8 hodin se chytávalo v lodi a dostal si vlastně jednoho borce 4 hodiny, to bylo asi na 8 hodin, 4 hodiny si dělal ty, 4 hodiny on tě vodil, jo. Jo, a takže jako okoukal si od nich hodně věcí, no, prostě právě v té době vlastně tak ty Angličani vlastně začali s těma blobama, s takovýmhle věcma, viď? Ty materiály a tohle to tu tenkrát ještě vůbec nebylo, když my jsme to tam odsud vozili, pak se to sem vlastně všechno natahalo a podobné věci, jo, takže, jo, jako to byly krásný časy, no, tyhle ty Anglie, no, takže vlastně já jsem vlastně byl dvakrát a dvakrát jsem postoupil na ten Lexus, no, akorát, že ten Lexus tam už bylo, já nevím, to bylo o 100 lidech, jo, prostě 50 lodí, obrovský závod, jo, to se chytalo na tom. Takže jel jsi ani na to finále, jo? Jo, byl jsem dvakrát na tom finále, ale jako nejlíp jsem byl snad 20. jo, tam prostě to. To už bylo, prostě byli borci. Tak to byli vybraní z vybraných, že? No vlastně vždycky dva z nejlepších těch, jo, a ty borci to tam znali prostě, jo, to tam. Ty věděli prostě, kam jet, jo, jako my jsme zase třeba, když jsme tam přijeli, tak jsi tam 3 dny trénoval na tom, ale to bylo obrovský jezero prostě, jo. Jo, takže tam zase nebylo to tak jednoduchý, jo, prostě ty menší jezera nějak zvládneš, ale tady si nevěděl. Jo, tam si zajel do jedné zátoky a někde si se motal druhou zátoku a oni nachytali v té třetí, kde si na ně vlastně nevěděl. No. A v čem to je? Jako, no, já samozřejmě si dokážu odpovědět sám, že částečně je to jako tím, že prostě chytají hlavně jezera, že prostě chytají, že prostě ta zkušenost tam je, ale jak oni čtou jako prostě třeba to jezero? Jako myslíš prostě nejen podle počasí, ale že i podle větru? A oni jak tamhle jezdí, oni si, víš co, tam to bylo určitý období, my jsme tam třeba, já nevím, jo, na tom Abrooku, na tom Pittsfordu, jo, já nevím, já jsem tam byl třeba pětkrát na tom, jo, různě, jakoby, jo, když řeknu pětkrát, ale třeba třikrát si tam stojí ještě chytal, takže já třeba na tom jezere jsem chytal 15krát a po každý ty ryby brali někde jinde, jo. Jo, nebylo to, že teď je budeme chytat tady, jo, a najednou brali v zátoce, kde rok předtím vůbec nebrali, jo, nebo kdy, jo, takže ono jakoby vždycky v to období brali někde, na nějakým tom místě, jo, ale bylo třeba místo, kde vůbec si ten rok nic nechyt, jo, a přitom rok předtím to tam bylo to nejlepší, co bylo, jo. Uh-huh. Jo, takže, a dalo se třeba jako přijet s nulou? Jako přijeli i z nulou. Jo, tam jako třeba bylo vítězství většinou, hele, tam bylo
tam mají oni takový to blbý pravidlo, jo, teda že se chytalo s protihrotama, když my jsme tam jezdívávali, chytalo se s protihrotama. A 4 háčky? Mohlo být i na 4, ale to jsem nedokázal uvodit v tom větru prostě. No, tak no, se chytali doubly, ne? Prostě, no, no, jako, jo, no. Takže se chytalo tohleto a chytalo se vlastně první 6 ryb se muselo zabít. Jo, to oni tam měli pravidlo. A to bylo pravidlo na všech těch jo, jako kolech. Jo, kromě potočáka to tam nebylo. No. Jako v těch postupových kolech to takhle nějak měli. No. Takže první 6 si snad musel zabít. Pak už teda ty poslední roky, když jsme tam jezdili, tak už se to nějak čárkovalo. Tam šlo o to, aby se nějak nepodvádělo, jo, protože oni sice říkají se gentlemani, ale prostě asi by to tam neproběhlo. Jo. Tak hlavně no. Prostě jako ten přísun těch nových ryb je tam asi dostatečný. Asi, ale to byly obrovský jezera, prostě, kde se to přesně dosazuje. A podle mě to tam je nevychytatelný, jo, tyhle. No, jo. Bohužel jsme si to taky mysleli na svatce, když se zabíjeli lipani, jako během no, svateckého lipana. Jako, jo. Jo, ale tak jako toto je zvláštní, jo, protihroty plus prostě jako mydlení. Jo. A, vlastně a první 6 se napíše. Teda, první 6 se zapsalo, pak se jako, zamáč protihrot no. A už se chytalo bez toho a pouštělo. A to se potom už jenom čárkovalo jasný. Jako kus. Ale jo. Jako pamatuju si, že ty závody, jako když jsem byl nějak dobře, tak to bylo o 10 rybách, jo, a když to bylo nějak úplně super, tak některé ty závody byly třeba i o 20 rybách. Jo. No, ale taky byly závody o 2-3 rybách, no. Jo, jo. No, já se ptám kvůli tomu, protože třeba když jsem se bavil s Irama, tak oni říkají, že u nich je běžný, že prostě aj jako borec, který jako to tam zná, jo, prostě a jede a že přivede prostě ten den nulu. Jo, jo bylo to tam, no. Jo, že zkrátka prostě zvlášť jako ti potočáci, protože tam duháky nemají, že jo, takže prostě žádný duhákodromy jako takovýhle no, ražení, takže prostě jako říká, no to je normální, tady prostě se s nulou může přijet. Jo, ale to se stávalo si myslím i tam, jako víš co, ty jezera jsou obrovský a ta ryba prostě není všude, jo, jako ono to najít, jakoby, aby, když je trefí dobrý, tak si chytil jednoho, dva, no a pak si třeba hodinu jezdil a nechytí nic, jo, to prostě, a co? Děláš tam ty drifty všude, jo, prostě ty nasadíš drift a jedeš dlouhatánský drift, jo, třeba, já nevím, jedeš půl kilometru drift, jo, když si trefíš na tom jezeře, jo, anebo si tam točí prostě nějaká ta zátoka, takže si jakoby najíždíš pořád, jo. Jo, ale jako stane se, chytneš jednu, dvě a musíš jít do jiný, jo, nebo je někam jinam nejet. Prostě není to, jo, že by si tam, jako u nás, jo, že tam bude hejno vysazených duháků, tak tam to tak nefunguje. No. Zase teda nějaká edukativní jako vzdělávací část. Ten drift vlastně, to se jako jede lodí proti proudu, že ne proti proudu, proti větru, že jo? No, tak ono, jak si chceš najet, tak kde chceš chytat, musíš si to místo nějak obět, jo. Musíš si to místo obět, tam jde o to, že pak už jsme jezdili tak, aby jsme si nemuseli stahovat padák po každý a znova ho vyhazovat, takže jsi si vlastně musel udělat oblouček, aby se ti padák složil za loď, jo, jakoby bokem lodi. No a musel si zjet tak, aby si ho vlastně nepřejel ten. Jo. Jo, takže si musel dělat nějaký oblouček, aby si ten padák pořád držel v nějakým tom bočním závěsu malinko. No. Zase když tak trošku vysvětlit, co je to padák, protože ne všichni třeba posluchači můžou vědět. Jo. Padák je vlastně, když máš potom velký vlny, tak aby vlastně ta loď těla vodou, prostě tak se vezme, větrem, no. přiváže se vlastně na dvou stranách, jo, různě, nebo k lavičkám, prostě my jsme měli už takový ty klipsny, že se to chytlo, abys měl tu loď vyváženou, aby nešla třeba předkem nebo zadkem, takže se to vlastně vyvážilo, hodí se ten padák do vody, jo, to je vlastně jakoby čtverec látky na 4 vlastně provázkách, jo, který v té vodě se vlastně nafoukne, udělá takový pytel obrovský, jo, a podle toho, jak fouká vítr, tak se ti různě buď zamáčkne, nebo jo, ti drží u hladiny, prostě zajede ti a vlastně tu loď ti brzdí a veze ti rovně těma vlnama ti veze vlastně, po vlnách ti veze do. A tam se s tím dá nějak pracovat, když se ty klipsy nacvakají bokem, buď, no, takže můžeš trošku tu loď... Malinko si jako... buď našikmíš, nebo tohle, jo, fakt záleží si vyvážit, jo, protože aby si šel nějak aspoň rovně, aby to prostě si se tam nějak netočil, protože ono pak hodí jeden, hodí druhej a ta loď by se ti prostě různě točila, jo, takhle vlastně, když tam máš jí zaháklou, jo, máš jí za seklou, tak ona fakt jede docela rovně, no. Takže frajeři prostě, když prostě jdou na novej drift, tak dovedou prostě, že udělají oblouček, aby si nezamotali padák jako do motoru. Jo, tak to jsme se pak naučili normálně, už to, jo, protože vždycky jsme museli jednu část vzít, vlastně zatáhnout, hodit si to do lodě, přijel si na flek a teď si vlastně se zdržoval 2-3 minuty, než to tam hodil, aby se ti asi nafouk. Jasně. Jo, takže my jsme vlastně potom už jakoby najížděli, že se ti složil za loď, zase si přijel, udělal si takový oblouček, aby ten padák zjel za tebe, no a on se zase nafouk a ty už si mezi tím mohl chytat. Jo. Sekl jsi bylo... někdy padák? Hele, já jsem si ho nesek, ale seknul mi ho Angličan. Jsem dostal takového mladého Angličana, strašně všechno uměl, všechno tohle a udělal mi hněv, do dneška ho mám doma, mám v něm takový díry, že jo, ho nabral prostě no, do vrtule, no a vymotávali jsme ho. No. Jasně. No, ale jako,
Jo, když se s tím naučíš, tak je to v pohodě, jo, prostě, ale nejsme se to, jo, je to prostě strašně složitá práce vytahovat, pak ho tam zdržovací hlavně, jo, prostě zdržovací, jo. No, ale taky potom zase je třeba problém, když jsme chytali v těch obrovských vlnách, tenkrát vzpomenu toho piráta, jo, fakt tam jako přilečíš k tomu břehu a už musíš těch 50 metrů před břehem rozmýšlet, prostě jasně, jak to nabereš, jinak se stalo, že tam taky to borce vyhodilo na břeh. No a pak přijeli pro ně a museli je stahovat, jo, tam normálně to, víš, hodilo. Vlna jako, tam takhle rozhoupali, jak to nestihli nastartovat, ne? Tím jak se seknul motor, teď se neto, no a teď jen to tam u břehu zahoupalo, no, a vyhodilo je to tam na ty kameny, no. Jo, takže ty si tam vysypali věci z tohohle, no, loď, takže jim tam pomáhali rovnat, jo, a podobné věci. Tyba. Jo, takže ono, jako zažili jsme tam pár takových prekerek taky při tom vlastně dojíždění k tomu břehu, protože fakt, jo, tam jsou ještě různý ty trávy a takovýhle věci, no, takže musíš to startnout, no, a teď, když u toho břehu dostaneš rybu, teď ji potřebuješ stáhnout, no, tak ten druhý už musí sedět u toho, aby to prostě vlastně připravil a startnul, jo, takže taky jsme tam měli takovou prekerku, jo, že jsme startovali od břehu, od břehu na hodně blízko, no. A naštěstí jsme se teda nikdy nevyklopili, no, že by. Ale zažil jsem to tam, no, že jsem to viděl, prostě, že borci to tam prostě s nima zahýbalo u břehu v těch velkých vlnách a šli. No. No, nás právě jako třeba v Irsku vůbec nechtěli pustit jako s Lubošem samotný prostě do lodě. Že to tam zkrátka neznáme a že vlny a že prostě... Jako jednou nás stáhli, jednou jsme museli přerušit závod. To byly takový vlny, prostě, že nás normálně vzali, odpískali to, stáhli nás ke břehu snad 2 hodiny, ale to bylo fakt bouřka, pršelo úplně vodorovně, jo. To byl taková ten vodorovný déšť prostě. A to nás stáhli snad na 2 hodiny a pak nás znova teda jakoby pustili, jo, na vodu. Ale to jako fakt odhoukali prostě a museli jsme všichni ke břehu, no. Jo, a jak vás stáhli? Jako zase jiná loď? Nebo prostě nějaká... Ne, musel si odjet. Že vás stáhli. Aha, jakoby takhle, jo, vzali jo, tam, jo. Pustili tam nějakou sirénu prostě, jo. A já myslím, že tam přijel nějaký remorker, který ne, tam projel tam nějaký, který jakoby nám řekl, ať se okamžitě sebereme a jedeme okamžitě ke břehu, jo, prostě, takže to... Jako báli se taky, jo. Jako ono a ty 2 hodiny jste seděli v lodi, nebo jste šli... Ne, tam bylo, víš, jak to máš různý ty občerstvení, takže jsme tam chvíli byli, no. Se posilnit, jo. Posilnit a pak... Jo, tak ta Anglie je velice zajímavá. Já tam mám jako pozvánku od několika lidí a teďka samozřejmě skoro nějakým zase prostě nic, ale snad... Jako byly to nejkrásnější časy jezerního muškaření, no, co jsem kde byl, no. A myslíš, že to tam jako trvá ten stejný prostě jako styl, nebo že to šlo nějak do kopru? Já nevím, no víš co, jako díky závodění prostě poslední dobou jsme se tam pořádně nedostali, takže úplně nedokážu říct, jak tam ty jezera teď fungujou, jo. Jo, jako jeden čas jsme tam jezdili každý rok 2x, jo, ale... Já vím, jak mě popisoval Šedia, že prostě, když dostaneš ránu tam někde na tu potápku, hrozný, prostě. Hrozný, ale i na ty nahoře, když to máš. A máš dole prostě někde ty pakoše že prostě, že ti úplně prut jako jebne prostě do toho bortu, jako jo, úplně jako jo. Prostě, Šedia jsem měl taky zážitek, no, tomu to vzala taky nějaký snad 80 veliký. Jo, a normálně ho vzal před sebou, ho zasek, on to vzal skrz loď, podjel loď skrz padák a vyskočil mu na druhé straně prostě za lodí až, jo. Takže ten věděl, co má dělat. Prostě byl mám zlomený prut, všechno, jo. A naštěstí to teda urazil potom, jo, že... Jo, ale to jako to by nedal, si myslím, jo. To bylo skrz loď, skrz padák, jo, prostě a to neuděláš nic, jo. Jo, ale to byla velikánská ryba prostě, no. A nebo se ti kolikrát stane, jo, že chytneš rybu, taky jsem to tam zažil třeba na tom Pittsfordu, že jsem přitáhl rybu prostě 70 něco a s ní přijel druhej, který kolem ní jezdil, jo. Chtěl dožrat něco. Pak si říkáš, ty vole, radši ať se to utrhne, než tohleto, no. Než se zavěsí 2 takový, no, to by bylo masakr, no. A co se tam vlastně jako chytá za nástrahy tady toto? Hele, jako já tu největší éru, co jsme teda odchytali, Tak pro mě byly ty bloby, no. Jako já jsem odchytal nejvíc na bloby, pak jsme různě chytali ty bobiny, jo, tam právě už byly potom, že to bylo sjetý dole, bobiny. Nezažil jsem nikdy jsem nechytal ty glasbuzery, ty jsem jakoby netrefil, jo. Chytili jsme na sucho vlastně, na nějaký ty májovky, takovýhle věci, jo, já nevím, co, různý takový ty ďáblíky a takový, jo, když se pak chytal třeba na tu suchou šňůru, že si to jenom pomalinko mlinkoval. To je vlastně úplně neuvěřitelný, že muška prostě, malinká, že jo, to jsou 16ky prostě. No, přesně, malinká 14, 16, muška a padne rána prostě a je tam ryba prostě, která má 50 cm, jo, úplně dělo, jak tohle, ale jako tam jako... Ty ryby prostě u nás to nějak tahá, ale tam prostě ty ryby, jak jsou, jo, většinou to má fakt krásně dorostlý, ploutuje všechno, jo, když chytáš takový ty, ale to jsou prostě hrozný rány, jo, to skáče to všechno, jo, prostě superový ryby, no. No, takže to je Anglie a to jsme teďka teda přeskočili od květáku, od mistrovství Evropy, jak jsi tam vlastně nadělil borcům jako 17, jako jo, což je super.
dalším klukům se to taky podařilo a vlastně vítězně skončilo ta Evropa. Jo, bylo to samozřejmě že u nás. Zajímavý bylo, o tom říkala i Terka, že vlastně naše holky skončily čtvrtý, jo, jo. Což je neuvěřitelný výkon. Jo, zrovna třeba, že ta Markéta, ta byla snad v desíce, ne? Jo, jo, ta fakt jako... Teď se to povedlo, no, tak fakt jako trefila. Fenomenálně úplně Markéta Procházková. Jo, takže jo, to bylo povedený, samozřejmě ještě když jsou tam dvě medaile, tak to je to výborný jako. Jo, jako byl. Jo, to byl krásný šampionát. No hlavně když je to doma, no, to je vždycky, no. Ještě když to máš kolik 35 km. Jo, byl jsem asi i dvakrát, třikrát doma ze šampionátu, no. No, to je taky jo. Jako bonus navíc. Jo. No a 2019. 2019. To byla Bosna? To byla Bosna. No, Černá hora. Tam hrozná cesta teda, strašně daleko to bylo, jeli jsme autama, jo, takže vlastně Tonda bral nějaký ten obytňák, bral vlastně kluky z Luboše a malýho Lukáše Fojtu. Jasně. Jo, ty vlastně jeli z té strany, no a ke mně přijel Červ. Kapolběc, jasně. No. Přijel ke mně, no já jsem vzal vlastně moji dodávku prázdnou, no, takže a vyrazili jsme dodávkou velkou, protože jsme potřebovali vlastně naložit ty věci, převážet tam různý ty čluny a takovýhle věci. Takže, jo, vlastně vy jste měli učený. Takže klasickýma osobákama by to nešlo, jo, takže Tonda vlastně někde sehnal nějaký takový ty kajaky. Jo, tam ty jako osvědčili se v tom, že kluci si mohli i tu řeku projet různě, no a hlavně tam bylo jedno velký jezero vlastně s těma velkýma potočákama, jo, jakoby, jo. No, takže Tam bylo super, že lodičky vlastně byly rozpůjčované, tam to bylo docela složitý si půjčit nějakou tu lodičku. Takový. A vy jste naběhli a měli svoje. My jsme měli vlastně tři kajaky, nebo kolik jsme ji měli a vždycky se půjčila k tomu třeba jedna lodička a bylo to super, že jsme si to tam mohli zatrénovat. A, jo, takže to byla hrozná cesta, říkám asi snad 21 hodin prostě v dodávce, kde jsem skoro celý odřídil já, protože Červ nechtěl řídit, že to je veliký na něj a nevidí dozadu. Jo, takže to jsem si dal. Jo, a ještě jsme chytli nějakou bouřku a takovýhle věci, no, takže. Jeli jsme nějak souběžně s klukama, hodinu od sebe někde, že jsme se ani nepotkali, no, takže jakoby dojeli jsme to, nějaký ty celní prohlídky taky nebyly úplně růžový. Kolik je to vlastně kiláku? Hele, ono to bylo nějakých snad 1200, ono to nebylo takto, ale byla hrozná cesta. Prostě víš co, tam najedeš a bylo to takový jako to chorvatský pobřeží, jak bývávalo dřív, jo? Že tam jedeš 50, 60, jedna klikatice, skála, jedina, test dolů, jasný, jo. Prostě takový jako cesta. To první odjedeš, jo, odjedeš tady Rakousko, odjedeš Maďarsko, no a pak přijedeš to a jedeš prostě krokem. Druhou půlku cesty jedeš jenom prostě krokem, no, pomalu, jo, takže, takže jako takový, jako cesta nic moc, no, ale jako šampionát tam jakoby suprovej docela, jo, oni taky říkám, jako postarali se tam o to jezero, takový ryby prostě, co se chytly na tom jezeře, si myslím, že se hodně jakoby nechytnou nikde, jo, protože jo, třeba Luboš tam chytil nějakého toho velikýho. Jo, jsem viděl ty fotky, jo, no. Jo, prostě, jo, mě tam jeden odjel pryč, já vím, že každý z kluků tam hlásil nějakýho, že jo, ale prostě. Zážitek byl minimální. Jo, prostě jako. Ryba veliká, jo, prostě, jo, ten Červ to tam vlastně napálil někde i na řece, na nějakým tom vrchním tom, ten tam s tím asi hodinu chodil a pak mu to tam někam zavázal a, jo, a sundal mu to, ale jako i ty řeky prostě krásný, čistý, ale jenže my jsme přijeli, byla velká voda, jsme říkali, no tak to bude šampionát, tam se prostě, jo, tam ta vrchní část té řeky to melandrovalo, vlastně bylo to zařízlý, jo, v tom a tam, já nevím, byly srázy třeba, já nevím, když řeknu 2 metry třeba dolů, zařízlej prostě sráz, jo, kde si neměl, jak by se dostat a podle mě, a podle mě, jo, pak když tam kouknul, tak jsme tam viděli třeba auto spadlý, jo, jako by tam hodili třeba, jo, a říkám, Luboš klasicky, ty, když by mi to projel skrz okýnko, vyjel mi předním okýnkem, já jako dám, ne? Jo, takže kluci to tam projížděli, jako ty to propíchli. Luboš tam hodil ty vidle, ne? Tam najel, projížděl tím kajakem tou řekou, ne? No a tam visely takhle vidle z vody a on se na to napích tím kajakem, ne? Takže nevím, klasicky pak jsme měli flag u vidlí, ne? Ten jsem dostal já jako závodní potom. Jo, a no, takže jako to bylo super, jako hrozná zranda prostě, jo, s klukama, jako fakt bylo to jako pecka, no. Jo, s malým Lukášem si užili, no. Jo, takže jakoby rypač, jakoby, když jsme tam přijeli, tak jsme jako byli z toho takový docela, říkáme, ty je, hele, řeka nic moc, jo, i ta velká řeka, jo, to prostě ten Beránov a tohle, tam to bylo Beráno, teda, tam to bylo prostě takový obrovský, hluboký, jo, prostě obrovská řeka, fakt, jakoby, jo, nebroditelná místama, prostě vůbec si neměl šanci, jakoby přebrodit, jo. A takový byly i závodní úseky? To byly závodní, třeba to bylo to Beráno to dole, potom, jakoby ten koncovej flek, tam i to bylo jakoby takový dost nebezpečný, tam už nás jakoby i hlídali, že to bylo v takovým tom centru, jo, takový
To ostatní fleky byly dobrý všechny. Počkej, hlídali vás kvůli jako obyvatelstvo? No, aby nám asi něco neukradli a podobné věci, jo, tam už to nebylo takový růžový, no. Prostě centrum města, víš, jako chytal si v městě, prostě, no, takový. A obrovská řeka, jo, takže... To se děje všude, mě taky ukradli ve Vsetíně podběrák, že jo, který jsem měl, tady jsem měl kousek za sebou. No, jo, tak tam to taky asi ne. No, ale akorát, že tady fakt, jakoby, já nevím, když plácnu dole, tam to bylo třeba, nevím, tři Vltavy, jo, takový, a prostě a hlubokánský, jo. No, ale potom jakoby průběžně to opadávalo, až to na ty závody jako spadlo, že se dalo i brodit na některých místech, dalo se to... Kde jste to nečekali. Jako. Jo. A jako i ten vršek opad, a jako pak se začaly chytat i ryby, jo. Tam byly různý ty úseky s těma lipanama, jo, tam se, já nevím, chytalo přes 20 ryb, jo, třeba, jo, se chytalo, jo, že to nebylo nějaký o jednej, o dvou rybkách. A velikost lipanů třeba? Hele, velikost lipanů... Bylo tam hodně těch menších. Jako, hele, já jsem největšího snad měl 43 nebo 45, jako nedostal jsem se na většího. Jo, říkali, že jsou tam teda větší, jo, ale... Jel bys tam na ryby? Jako jel bych tam. Jo, že... jsme se, jako třeba kvůli tomu jezeru bych tam jel, to už jsme se kolikrát přemluvali třeba s Frantou Hanáků nebo s klukama, jo, že bychom tam vyrazili. Jako vždycky, když si vzpomenu na tu cestu. Jo, možná by to bylo dobrý tam třeba letět, jo, tam si půjčit auto a potom jakoby si tam oběz, tak jakoby to bylo dobrý. Jo. Jako to jezero si myslím, že takový jezero tady nikde není v okolí, že jo, ty ryby, co tam můžeš chytit, jo, prostě čistoučký, hlubokánský, jo, prostě jezero. Kolik to tak může mít na hloubku? Hele, já si myslím, že tam snad bylo nějakých 12 metrů, že tam bylo, jo, že, nebo že nevím, takhle nějak si myslím, že tam, jako bylo to hluboký jezero, ale fakt bylo úplně ukrutně čistý, jo, prostě to bylo. A to se jako do toho nic nenatíkalo, tam se jako... Jo, tam protýkalo vlastně, my jsme měli závodní úsek, jsme měli tu jednu řeku nad, jo, ta řeka nad, co vtýkala vlastně do toho jezera. Ta se závodila, pak se závodilo jezero a pak vlastně byly tři fleky, co to vlastně vytýkalo z jezera, jo, a postupně se ta řeka zvětšovala. Jo, jo. Vlastně... No, moje, jako kam směřuju, prostě jestli se to jezero jako nezakalilo tím, že prostě jak pršelo, víš? Ale ono to jezero protýkalo takhle jednou tou půlkou toho jezera. Víš, jako byl přítok takhle z boku. Jo. Bylo to jezero vlastně nějaká... A zase to odpadalo a, už. A zase to odtýkalo. Jo. Ale jako, hele, to jezero bylo pořád čistý. Jo. Jako tam bylo vidět, že tam jsou nánosy toho písku asi, víš, jak to tam na jaře prostě vytýká. Jo, to tam jako by byly z té strany nánosy. Ale jako jinak bylo fakt čistoučký, byly tam všude takový ty trávy, víš, jak rostou v tom, jo, že si měl místa, kde si nemohl jako moc chytat, že jak to tam pustil, tak to prostě fungovalo, no, že se tam hned zavěsil někam. Jo, ale jako fakt jezero super, říkám, ty řeky byly taky pěkný, jo. No a samozřejmě, když jsme vyhráli, tak to bylo vždycky krásný. A nesl jsem ho. Nesl jsem ho. Jo, takže, jo, a tam jsme vlastně v jednotlivcích, já nevím, Tonda skončil nějaký čtvrtý, šestý, nebo jak jsme byli, ne, já byl devátý, a pak byli kluci nějak naskládaný asi, jo, 15, 18, jo. Tam akorát Luboš ten měl našláplý vlastně na, pořád na výhru nebo nějak na bednu to tam měl, akorát, že pak dostal nějaký ten právě ten hlubší úsek té řeky někde, já nevím, asi ten třetí nebo čtvrtý vlastně závodní sektor a tam, já nevím, jestli se tam vynuloval nebo něco prostě hodně špatně, jo, prostě říkal, hele, já jsem tu řeku probrodil, že jsem se tam málem utopil, znáš Luboše, ten prostě pro toho není nic, jasně, no, pro toho není nic, prostě dostat se na druhou stranu, jo, prostě kdyby měl co udělat, tak se tam dostane a říkám, prolez to celý, jo, a prostě byly takový fleky, jo, že tam, že to prostě byl flek, kde si nachytal a byl flek, že tohle, no, a tam ho to vlastně potopilo, to je jediný ho vlastně potopilo, jinak Luboš měl úplně superový výsledky, no. A jako tam jsme se taky motali, jo, já nevím, já jsem tam byl vždycky, akorát na tom jezeře vlastně, tam mi spadly dvě ryby, protože tam se chytalo na potápky šňury, jo, a ono, když pak ta ryba fakt jako zabejčila hodně, jo, tak se ti stalo, že se ti vypla, jo, prostě, jo, a ještě jsme chytali prostě jaký velký mouchy, jedna, vlastně na jednu mouchu se chytalo, velká. Jo, tam se vlastně chytal nějaký ten humungus, ne? No, takový ten, no. Zázračnej, co tam vlastně to Luboš popisoval, že to bylo úplně No, my nějaký... jsme měli nějaký dva druhy, Luboš pak nějaký jakoby dones, no, na to pak odchytal on. Ale jako, říkám, já jsem přišel, hodil na jezeře a během 5 minut jsem měl první rybu z jezera. Říkám, ježiš, tak už je to tam, ne? No, jo, pak jsem ještě nějakýho menšího dochytil, no a říkám, 2-3 mi spadly. Jo, pak jsem našel teda místo, vím, že tam kluci pak jakoby nachytali na tom místě, jo, ale jako jezero super, tam říkám, udělal jsem tam snad 7. místo nějaký, jo, jakoby z těch 18 nebo kolik nás tam bylo ještě možná víc, tak nás bylo hodně docela, no, takže tam nějaký 7. místo, no a pak už na těch řekách, jo, tam akorát vlastně, jo, taky jsem dostal zrovna to, vlastně, co měl Luboš, tak tam jsem udělal jednu jedinou desítku vlastně, jo, že jsem se utopil na desítce a jinak jsem většinou byl vždycky někde kolem té trojky, jo, takže, jo, tu jednu řeku jsem vyhrál.
Jednu řeku jsem vyhrál na Lipanech na sucho, tam jsem dělal jedničku, pak jsem měl nějakou trojku, čtyřku a sedmičku na tom a desítku jsem vlastně střihnul na tom, takže celkově jsem byl nějaký devátý zase. No. Tak to je super výsledek. Takže... No. Zase na druhou stranu, když nevyhrál Luboš, tak zase aspoň vyhrál Gigi, že jo? Gigi, no, přesně, náš kluk. No. Jo, protože ten je, ten a už jsem mu to taky přál, no, ono vždycky mu to prostě neklaplo, vždycky mu tam do toho něco lezlo. U nás, Ivan vyhrál, že, tak byl druhý, potom byl čtvrtý, potom taky úplně nějak gumnul poslední kolo. Jo, vlastně my jsme i v tom Polsku vlastně spolu chytali v sektoru, jo, tam mu to taky nějak neklaplo úplně, jo, takže, jo, to je borec kluk. Teďka nevím, kdo mě říkal, to ještě vlastně... Teďka, jak spolu natáčíme, tak to ještě není uveřejněný rozhovor, ale myslím, že Tomáš tady Fojtu mě říká, že mu Gigi kdysi v prehistorii měřil, že mu dělal rozhodčího. Mm-hmm. Že mu dělal rozhodčího a že prostě byl, že už tam se znali, já nevím, 2000 něco prostě, jako jo, že ve Francii, když bylo mistrovství jako světa. Takže už tam byl jako mladý klučina. Určitě, dobře, já jsem ho měl vlastně v Polsku, v sektoru, se mnou chytal právě na tu v rybníku v tom městě, ne, a on mi tam tenkrát přines nějakou zelenou mušku mi dal, ne, jo, protože, jo, viděl, že tohle, a my jsme chytali zrovna na těch flekách, kde se nulovalo, ne, no a já jsem jí tam dal, ne, on říkal, tam tohle, ne, no, tak já jsem to tam dal, nahodil a vyndal jsem štiku, ne, a ona se štika nepočítá, jenom duhák. Jo, štika, nic. No ale pak jsem dal jsem duháka prostě na místě, kde se zerovalo, se nechytla ryba, tak jsem na tu zelenou jeho mouchu dal to a on, ježiš. A teď se mi jako snažil, abych to nikomu neříkal z kluků, ne, od nich, jakoby, že mi něco dal. To je ale drsný, jo, teda. Jako a já jsem to na to dal, ještě mu to ukazuju a on, ježiš. Tak jsem mu poděkoval a taky jsem mu dal potom, jakoby, jo, a on na to pak nachytal na té hrázi, jakoby. Jo. Jo, ale jako to je fakt superbej kluk, jo. To je zase jako fakt jako vtipný, že vlastně jak se to proměnilo v těch letech, jo, že v dobách, já nevím, v těch devadesátkách, jo, prostě, že nikdo se moc jako nebavil, jo, ať už to bylo jazykovou bariérou, nebo prostě jako tou dobou, nevím proč, jako, ale že teďka, že není tajemství, že ty nejsi žádný jako lingvista, že prostě se nedomluvíš, ale to přátelství tam je, ale prostě. Víš, jako, co, domluvíš se s nima, nějak se s nima domluvíš. Přesně tak, jo? Nějak to. A ať jsou to prostě jakýkoliv kluci, tak oni prostě za tebou přijdou a nějak se snažíš domluvit. Jo? Není to, že oni prostě... taky jako, že tu angličtinu moc nemají rádi, i když ti mladší už jakž mluví, ale prostě, že jo, za prvé euforie, za druhé prostě třeba nějaká štopečka alkoholu, že jo, tak taky jako dělá prostě divy, jo, a i ta atmosféra prostě. Ale jako i v těch autobusech, když jedeš na ten šampionát, tak jako není to, že by všichni seděli zařízli. Prostě nikdo se s nikým nebavil. Jo, prostě. To až po závodě. Jo. No. A nebo naopak po závodě. Ale je ta, po závodě je ta katarze, prostě, že člověk už je takový uvolněný, tak jako prostě už, jasný, už se baví jako všichni ze všema. No. Jako to je klasický, že vždycky Hlouček, prostě Čech, Slovák, Polák, jako, že ti se tam baví, Španělé se baví s těma Francouzama, protože oni se taky jako s Italama taky nějak domluví. A, jako Většinou je to tak, že to není úplně prostě na krev. Ty Francouzi fungují docela s náma, taky je poslední dobou jakoby ta partička lidí, co tam je teď. Jo, takže... Tak to jsou mladější úplně, že jo. Ty fungují docela. No. Jo, ty jsou jako fajn. No, no takže to jsme skončili vlastně 2019, vynikající výsledek teda, to je jako fantastický. A vlastně byli jsme jediný tým, který vlastně kdy dokázal v těchto zemích vyhrát. No, no to a je bez, pravda. A bez no. jakýhokoliv podvádění a podobných věcí, jo, protože vlastně ty, co tam vlastně sebrali Polákům tam sebrali to vlastně třetí místo, ne, sebrali kdo byl tam třetí, nějaká tady z těch přízněných států, no, tak jako tam to nebylo objektivní, jo, u těch to nebylo, no, a jako to jsem Poláky litoval, jo, že to jakoby nedostali, ale byli jsme fakt jediný tým, kde nám nedokázali, my jsme vlastně vedli od samého začátku až do konce jsme vedli, jo, tam. No tak prostě... tady už supervisory byli, že jo, takže prostě tady jako už se to jako kontrolovalo. Jasný, ale na domácí tým a byly tam ty další týmy, ne, který Bosna a tohleto, no, který... To je pravda, že oni se vedou jako prostě pořád jako no, nějací pohrobci, že jo, jako těchto, té Jugoslávie. No, ale jako jo, hele, dopadlo to všechno dobře, jak mělo, takže... Jo, žádný konflikt, nic tam nebylo prostě. Je pravda, že tady toto je samozřejmě velkou slabinou toho systému, jakože že prostě tam není opravdu nezávislý jako rozhodčí. Přesně, no, jako vždycky tam může být nějaká tato varianta. A ovlivnitelný rozhodčí a ať už prostě jako ovlivnitelný jenom tím, že je prostě nepřející, anebo to, že prostě fandí domácímu týmu, no, jasný, a tak dále. Jako, jo, že toto je to trošku takový, jako v tomto sportu, trošku ne, jako blbý. No, prostě, no.
OK, no rok 2020 se samozřejmě nic nekonalo. Sedíme doma, ale to zase sedíme. A co to vlastně bylo? Co to mělo být? Čekáme na Norsko. Norsko to mělo. Jo, vlastně tam mělo být poprvé mistrovství Evropy pro chlapy a mistrovství světa pro žensky. Jo, což teda jako byl jako velice zajímavý počin. Vím, že já jsem si psal s Ingvild, jako jo, takže říkala na podzim, že se vůbec neví, jako, nebo myslím, v zimě jsme si psali, že se vůbec neví a to už je zrušený. A máte nějaké zprávy, jestli se to přesouvá, nebo jestli se to úplně tady to definitivně ruší? Já si myslím, že oni to Norsko nechají jediný. Vlastně tam byl problém asi jenom s tím jejich Finskem, teď ne, že tam už by to nebylo. Tam už by se to nějak přesouvalo asi. Jo. Takže ty ho nějak udělají, asi, teda co mám aspoň zprávy nějaký. Zprávy jsou, že, no, že se jede, no. No a my ne teda, no samozřejmě, ale myslím si, že, jakoby, že to tam zatím zůstává, no. Zatím. Takže jsi v týmu. Jsem v nominaci zatím, no, nebo jo. V týmu zatím jsem, no. Jasně. Když se nic nezmění, tak... Tak to by se asi neměl, to by se no, asi měl... Podle informací, jako tak víš co, my jsme nenastoupili, jakoby z našich důvodů jsme nenastoupili jeden, dva roky, no jako my za to nemůžeme, prostě nominovat, jsme se tam nominovali. A... No tak za prvé a za druhé vlastně žádný další výsledky nejsou. No jasný, no. To znamená, nemá se z čeho jiného prostě jako stavět jako, no, jasný, jako tým. Jo, takže to si myslím, že ta nominace by měla zůstat stejná. Otázka, jak to bude se světem, že jo? No, to... Protože teďka vlastně borci jedou na svět, a takže logicky další rok pojedou ti stejní. Asi jo, ne? Já nevím. No. Tak asi to vychází. Tak bude, no. Asi to tak vychází, jo, protože... Jsou lepší, tak asi mají to za odměnu. Ne, tak jako, že jo, není z čeho jiného prostě jako dělat, že jo, jako nějaký žebříček nebo no, tak. Není, no, tak závody vlastně budou někdy až od půlky roku, bodovaný to snad nějak nebude, jakoby do žebříčku. Já vůbec... Nevím, něco takovéhle proběhlo, já taky nevím teď, jakoby, vím, že jaro vlastně se konat nebude, no a když to dobře půjde, tak asi bude proběhne podzim nějakej, no, ale nevím, jak to tam udělají. Já si myslím, že budou jenom guláše. Že budou jenom. Jo, tak jako víš co, hele, když budou se konat nějaký závody na podzim, už se na to jakoby těším, zajedu si na něco, ale jako abych objížděl všechno, když jo, zajedu, abych viděl ty lidi, prostě, který jsem už dva roky pomalu neviděl. Přesně některý, tak, jo. No. Jo, protože víš, jak to je, prostě, jo. Tady vidíš, no, jeho Čechy, který vidíš jen tak, že pomalu taky nepotkáš. Jo, a tady vlastně byl okruh lidí, s kterými jsme se potkávali každý víkend, prostě nebylo, abys je neviděl, jo. Bylo jaro, podzim vlastně, jo, 20 závodů nebo kolik jsme chytávali, jo, takže 20 víkendů prostě si byl pomalu pryč, jo, takže ono to taky chybí, no, jakoby. Nechybí to úplně, ale stejská se potom, no. Je pravda, že se prostě zvládla dodělat spousta věcí, které prostě ležely, jako, jo, nebo se prostě jako pověnovat jako třeba běžnému rybaření, no, ale zase v rámci jako nějakého svého regionu, že? No, jasný, no. Jako cestovat se nemůže, že bys prostě se někam zaletěl, jo, takže. Jo, ještě je to složitější, no, pořád. No, suzerav, no, protože samozřejmě na seznamu mám ještě spoustu věcí jako z rybaření, co bych chtěl vidět, navštívit a teďka teda nějak jako to nejde, no. Jo, takže jako doufám, že se to trošku změní, no, jako je pravda, že loni já jsem se nechal zlákat a udělal jsem dobře, že jsem jel vlastně na toho sázavského tlouště, protože se tam uvolnilo místo nějak na poslední chvíli. Asi tak... zabudoval, samozřejmě to je ještě prostě pozitivnější, že to vlastně dopadlo jak to dopadlo, že jsem tam byl druhý a de facto jenom na cipsy jako od Vojty, ale že to bylo jako takový návrat, nejen můj, ale návrat úplně do takové staré druhé ligy, že tam se grilovalo. No jasně, jo. Sedělo se prostě jako dlouho do noci, jo, prostě u obytňáků, jo, prostě teďka tam je taková nová dvojice zajímavá, Pepa z Mivan, jo, takže, což je Korejka, která tam vařila, jo, takže jo, my jsme jasný, úplně, že to bylo úplně perfektní, jo, jako bylo to, a i s těma ostatníma, víš, taková jako přátelská atmosféra, žádnej prostě jako tlak, jo, prostě a bylo to na víkend, jo, nebo já nejde na ten, jasný, jo, takže to bylo moc příjemný, jako moc mě to bavilo, jako no. Tak, hele, mám tady další takovou jako otázku. Rybářský závodnický vzor. Kdo tak jako tě nejvíc inspiruje? Mně se úplně nabízí teda ten Venca, jako jo, ale prostě to je tak asi v té prehistorii, že jo. Prehistorie jako, byl Venca, no tak jako naše vzory byl kdo? Šeďa, já. Mistr světa, ne náš. To je vlastně pravda, že vlastně když jsi začal, tak on, Švédsko, ne, tak on dovezl ze Švédska prostě placku. Jo, zrovna, takže jako to byly takový naše vzory, jo. Tomáš starých Fojtů v té době vlastně a všichni tyhle ty, jo. Tak jo,
nevím, Tonda, víš, všichni prostě, kdo byl Macháň, Pavel Macháňů vlastně, jo, jo, to byl, takže jakoby legendička, ne, cucáci. Tady máte ty streptokoky, jo. Jo, streptokoky, no. Tak doufám, že budu mít někdy příležitost to s tím probrat, streptokoky. No, tyhle ty, jako všichni tyhle ty, no, byly takový vzory, no. OK. Vybavení tady mám to jsme probrali, probrali docela docela detailně, jo. Mám tady i ty otázky, které zazněly, kolik prutů máš a jestli prodáváš, to víme, že máš moc a neprodáváš, jako jo. Abych se to chtěl jednou naučit, víš, abych to jako prostě... Měl prodat? Abych to jako chtěl prodat. Ale já jsem pár sítů teď prodal. Fakt? A prodával jsi přes Facebook nebo jak? Prodával jsem normálně přes Bazloš nějaký. Jo? Jsem to tam dal a jako... Šli na Slovensko hodně, no. Oni všichni borci říkají, že když to tam dáš, že je to hnedka pryč. No. Když dáš teda jako nějakou rozumnou cenu, prostě, no, takže to... No hele, my jako postupně všechno jako tak probíráme, perfektní, s tobou to jde rychle. Tak, teďka tady mám takovou rubriku. Bleskovka, jo, říkám, spíš to budu nazývat teda top 7. A je to 7 otázek, jo, prostě, a 7 rychlých otázek a rychlých odpovědí. Tak, nejoblíbenější suchá muška. Rokerka. Nejoblíbenější mokrá muška. Ty moc nechytám. OK, to je taky odpověď. Nejoblíbenější nymfa. Nejoblíbenější, no, klasický tenhle oranž tak, ne? Taky to hodně lidí říká, no. A nejoblíbenější styl? Já mám suchou. Suchá mi volí. A nejoblíbenější voda? Řeka a jezero? Tak jezero máme náš Květoňov, ne tady? No a řeka Vltava, no. To se mě líbí, tady to odpověď. Tak a nejoblíbenější závod, který máš? Květoňovský pohár. Několikrát vyhraný. Tolik lidí ho nenávidí, ale ty ho máš zamilovaný, no. Tak jako je to domácí voda, znáš to tady perfektně a to. OK, tak. Takže to máme tady toto. Tak, teďka další. Další rubrika. Ty vlastně seš, jak jsi mi říkal, tak jsi neměl čas jako žádný díl moc pořádně poslouchat. Takže možná to vůbec neznáš. Podle tady té předchozí rubriky to bylo teda jako vidět, že jsi odpovídal opravdu rychle, což se mě líbí. Tak a další rubrika je nezapomenutelná ryba. Když si řekneš jako prostě takhle, která ryba, jako myslím teďka neříkej mě prosím nějakého kapra jako z tvých jako začátků. Teď jsem ti zrovna chtěl říct, že se teda na tom na bloba, na jestřabicích, ale ne. Jako hele, moje nejryba... Ale nemusí to být ze závodu. Je jo? ze Švédska, jsme chytali na takovým koupališti a byl to duhák vlastně nějakých 70 cm, vypadal prostě jak losos, úplně obrovský hák, obrovský ocas, jo, a když jsem ho přivez, vlastně tam jsem si ho vzal, jako tenkrát tam se to tohle, jak jsem to přinés a Švédové říkají, že to je losos, ne, jako říkám, jo, losos tady, jak by vám sem se sem dostal, a fakt byl jakoby i barevnej, prostě mám ho i doma vypreparovanýho, prostě jo, nechal jsem si ho udělat, jo, fakt jako to byla taková nejryba, no. Jo, tak to je nezapomenutelná, protože aj visí někde na stěně. A na bluba. OK. Tak, teďka takový... Vždycky říkám tady na tuto rubriku, jako, že spousta lidí si myslí, že ti závodníci jsou takový jako dokonalí, nikdy nic nepokazí. A když si vzpomeneš nějak něco, co se ti nepovedlo, třeba v tom závodění, nějaký fuck up, jak se říká. Něco, co by třeba udělal jinak, jako co třeba jako... Tak kolikrát se ti stane, že při nějakým tom šampionátu prostě vynecháš někde něco, jo, pak tě to mrzí, že ses tam nevrátil, jo, a zjistíš, že třeba ten po tobě na tom místě nachytá takovýhle, to je plno takovýhle věcí, jo. To jako nemůžeš říct, že se ti to stalo jednou za život. Jasně. To se ti stane 10x za rok, prostě nějaká takováhle věc, jasně, kterou... Jo, nebo že ti prostě někde něco spadne, uteče, no. Toto jsem se pár lidí ptal, jakou volíš vlastně strategii, když přijdeš na místo. Teďka mluvím samozřejmě o řece. A necháváš si to nejlepší nakonec, nebo jak to máš? Někdy to nechávám nakonec, někdy si to místo jednou projdu, pak jdu chytat jinam a pak se tam třeba vrátím, jo. Ale
říkám, no jako ten největší přešlap je třeba v tom, že se někde zasekne, že si myslíš, že tě to tam bere a přitom je místo, který by bylo daleko lepší a ty se tam vrátíš třeba na posledních 10 minut a nahod tam chytáš rybu, jo. Pak si říkáš, no tak tohle kdybych udělal, jasně, jo, tak jsem prostě úplně někde jinde. Jo. OK, tak další tady máme. Já mám rád ty muziky, víš? Mm-hmm. Nějaký jako typ pro nováčka, jo? Prostě, ať už muškařský typ, anebo pro začátečníka, jako závodníka, co bys tak jako doporučil třeba, jo? Nějakýmu mladěchovi, jo? V tom muškaření. No, hlavně bej trpělivý. Není to o tom, že přijdeš a hned to všechno vyhraješ. Jasně, jasně. Musíš prostě postupně jít a víš, jak je to? Aha. Čím víc hodin, jo, tím víc to přesně tak, pro musíš mít pro to hodiny, no, no. Nebo rybu hodiny. Je to pravda, prostě no. Jsme se o tom bavili i s Tomášem, že prostě jako nezáleží. Jako dneska nikdo nevydrží nic, prostě všichni by nejraději hned a hned budou prostě mistr světa, jo, a ono je k tomu postup třeba 10 let, jo, ono to prostě není hned, jo. Je pár lidí, kteří mají takovej talent, že tam prostě skočí a budou vyhrávat všechno, ale zase tolik lidí úplně není, prostě musíš to projít, no. Ono já se obávám, že i u těch lidí, jako co si člověk myslí, že to prostě je hned, takže vlastně vůbec neví, co zatím jako třeba předtím bylo. No jasně, no. Je, že si prostě někdo myslí, že prostě někdo získal jako placku hnedka, ale potom zjistí, že prostě jako roky předtím jako něco dělal. No, to tak nefunguje, vidím sám na sobě, jo, Květoňov, nebo Květoňov, tam je Polička, co jsme jezdili. Vím, že asi snad 4x jsem jel domů, jo, prostě ze začátku, když jsme začali jezdit, si se nedostal ani do toho užšího, abys tam postoupil, jo. No a pak víte, asi třeba v 10, teď poslední dobou se tam motáš pořád někde, jo. Ale je to taky, no, prostě ze začátku, kdybych řekl, ježiš, to je hrozný, manželka vždycky, proč tam jezdíš, když se stejně přijedeš večer domů, ne? Ještě naštvaný. Jo, ještě mě vlastně podpořil. Jo, takže, jo, takže si říkáš. Manželky to dovedou tady takovouhle podporu. Jo, tak, takže. A potom už bylo, ty jsi zase postoupil, ten dneska nepřijedeš. Jo, takže ono, jo, má to všechno svoje, no. Jo, je pravda. Musíš mít trpělivost, prostě, no. U tohohle sportu potřebuješ trpělivost, no. OK, dobrá rada. Tak a teďka další. Toto mám nazvaný jako vychytávka. Třeba co používáš nebo co děláš trošku jinak, jo, prostě. Ono teda docela dobrá vychytávka by se dalo vzít to, jak jsi popisoval, jak děláš ty očička, jo, prostě ty bobinový. Ale třeba Drožák teďka popisoval, já ti to říkám, protože ty nejseš náš pravidelný sledovač. Nestihl jsem to až včera večer. V pohodě. Tak Drožák třeba popisoval, že teďka doporučil, jakože si dělají navíc jako návazce, jo? Ale že, samozřejmě, že ví, že Macháň tady toto roky dělal předtím a to, ale že prostě teďka on doporučil nějakým klukům, ať si udělají prostě návazec klasický jako na suchou, ale druhou prostě mušku z plávek, jenom kvůli tomu, že prostě to můžou rychle u toho mikrokroužku vyměnit a že prostě zapíchneš si prostě, že jo, jako převážeš, dáš si mušku z plávek, dáš si mušku na zpátek jenom samostatnou ze silonem a že to tak můžeš changeovat prostě i v rámci jednoho sektoru velice rychle. Mně u něho se teda líbí jako ještě víc vychytávka, že on mě naučil po té, co samozřejmě člověk ztratí brejle, tak jako začne přemýšlet, jo, prostě, jo, jak máme to všichni. Máme to všichni za sebou, že jo. A on mě naučil prostě jednoduchý fígl, prostě dát si brejle na hlavu a potom přes to čepit si. Jo, prostě v okamžiku, kdy prostě je nepoužíváš, jo, prostě polarizační brýle, tak častokrát člověk si je dá nahoru na čepici, že jo. A v okamžiku, kdy si potom někde sundává brýle, čepici, tak ti spadnou, tak se buď to rozbijou, anebo ti spadnou do vody a uplavou, co se mi stalo prostě kdysi. Ale Marťas právě jakože dělá to, že prostě když si je sundá, nepoužívá je, tak si je dá normálně jako na hlavu, přímo na vlasy a překlopí je prostě čepici. Jednoduchá rada prostě a od té doby jsem brýle nestratil. Napadá ti něco, co děláš třeba jinak? Vím, že v tom jezerním ty seš takový. Jako tak v jezerním, víš co, tam si měl něco. Tak když jsme jezdili ty jezera, že jsi jezdil týden co týden, tak už si věděl, kde na kterým rybníku, jak se má chytat, na co tam budeš chytat. Jo, takže
5-6 připravených návazů i s mouchama už byly natočený, takže když to ustřelil, tak si vlastně přitáhl, jenom si to vyndal, měl si stejnou sestavu, dal si to tam, jo. Takže takový, jakoby mám vždycky připravený návazce, než začínám jakoby na závod, takže vlastně jenom protáhnu a přivážu mouchy A jak si to chystáš? No máš na špulky nějaký, nebo máš nějaký? No ne, tak jakoby mám na každý vlastně, na každý šňůře mám připravený, jo, tak už mám třeba 20 šňůrů různých, takže mám to tam připravený, jakoby víš, přeto, no takže, jakoby mám na těch šňůrách, který půjdu chytat, už mám připravený návazce, mám to i na těch ostatních, jo, tak většinou chytáš nějakých 16, 18, 20, jo, takže, no a mám samozřejmě udělaný špulky i popsaný, jo, takže vlastně jenom vytáhnu čistý návaz, jo, nenavazuju to. Jo, a tady většinou to prostě sundám, anebo jsem věděl, že mám tady na tomhle navijáku, jak jsem si to jenom vlastně ucvak, předcvakneš a jenom navážeš mouchy, jo, takže takovýhle ty jakoby dopřipravený věci navíjak, už. Navíjak prostě jako, který nepoužíváš jako šňuru, tak no, slouží buď to, jako nebo mám prostě nařezaný vlastně molitán, jo, v kterým to mám natočený jako kluci z NASA, ne? Jo. No, to je pravda, že já tady toto taky jako používám, ale častokrát se mi stane, že třeba urvu jenom jednu mušku. Já jsem takový ten, jo. Že nemám rád takový ty dovazovaný, jo, že někdo řekne, já jsem podchytal tenhle závod a druhý závod na ten samej návazec, ne. Já prostě musím po každém kole, to většinou převazu, prostě, že... Předěláváš. Chytací prut, prostě, no to taky vychytávka. Prostě, no. Prostě nevěříš tomu, chytací prut. Jo, může to být někde načlí, pak to akorát ti mrzí, ale ono mi to upadlo, no, protože mi to ustřelil, že to tam bylo načlí, no. OK. Tak to je to taky zajímavý jako přístup, no. Vím, že jako spousta lidí jako prostě to vůbec neřeší, že prostě jsou schopni odchytat prostě ráno jako u piva, když si tam jako prostě myslím teda konkrétně na poličku navážou, ale prostě je pár z vás, kdo jako opravdu to... Jo, tak ono třeba ráno začne 20 a druhý den už musíš chytat na 16, nebo odpoledne už chytáš na 18 a druhý den na 16, jo. Takže jako nemůžu chytat celý dva dny na 20, ne vlastně, no to je prostě to nejde. Pravda, no. Nasazený jako stačí, jo, že jo, ta 20, ale potom už to nestačí. Potom pak už to chce zeměnit, jo, třeba, no, takže tam musíš stejně převázat, no. OK, tak a teďka tady mám takovou jako víceméně závěrečnou rubriku. Spějeme do závěru. No vidíš. A co chytání pro zábavu, jo? Hele, no, je to horší, hele, můžu ti říct, jak jsme lidi prostě, nebo jak jsme naučení jako závodníci. Já mám takový kolikrát, že se nedonutím jet na ryby třeba. Víš, že chodím a teď jo, pojedu a ty hele, teď už se mi nějak, jo, a prostě, jo, teď jakoby, teď se třeba donutím zase, jo, ale jako třeba takový to, jak jsem, hele, byly časy, když jsem byl zapálený, tak já jezdil v létě, v zimě, prostě venku bylo -7 a prostě já jsem na tu Otavu musel letět, jo, a musel jsem. Hele, a dneska se nedonutím třeba celou zimu, se nedonutím, abych tam jel, jo, prostě, jo, ten člověk, jo, jak už si prostě nějak, řeknu o závoděný, jo, prostě, tak už taky časem prostě, jo, takže dneska se seberu, dobrý, jedu na ten Vyšák třeba dvakrát týdně, jo, když byl ten Květoňov, tak jsem šel třeba třikrát týdně, jo. Ale to není ale úplně na celý den třeba taky, že? Ne, hele, hlavně jdeš a přestane tě to bavit, taky jsem se přistihl, že mě to přestalo bavit a sebereš se, a nejsi tam třeba na ten večerní sběru, jo, sebereš se, chytáš 3 hodiny, tak dneska už toho mám dost a jdeš domů, jo? Tak to je vlastně, že výhoda vás tady jako z jižních Čech, nebo konkrétně vás tady z Římova, že prostě vy bez problému jste tam prostě, jo, do půl hodiny a no, to je paráda. Jo. Je pravda, že já tady toto dělám samozřejmě na svratku. Jako dokážu tam sedět 8 hodin, ale taky přijde den, že mě to nebaví, jo, nebo že to bere míň a tohle, říkám si, a proč já tam zase budu celý den sedět, jo, takže se seberu a fakt jsem třeba za 3 hodiny doma, jo, takže... Jo, není to jako dřív. No a myslel jsem nejen teda takovýhle, jako že prostě si jdeš jen tak zachytat. Chápu úplně přesně ten argument, jako že člověk častokrát se od toho závodění nedokáže jako oprostit a pořád počítá, že jo, pořád to tak nějak monitoruje, kolik má ryb. Jo. Jež chytáš, no. Přitom je to vlastně úplně jako nepodstatný a zbytečný. Místo toho, ale máš člověk, to v sobě, no. Máš to v sobě. Prostě těch 20 let jako prostě závodění u někoho samozřejmě ještě víc, jako prostě tam je a to srovnávání, jo, že prostě častokrát mě to aj rozčiluje, když jedu s nějakým závodníkem, což teda jako se stává jako výjimečně, že prostě fakt nejradši jezdím na ryby sám.
i když jsou lidi, za kterými samozřejmě jedu rád, ale pořád je tam takový nějaký, on to nemusí být jenom závodnický, že ono to může být i takový ten chlapská ješitnost, že prostě kdo koho přechytal, že ale pořád se tam jako počítá, a teďka, když zase někdo mě tam začne vyjmenovat, já jsem nachytal, to je. Ne, tak to ne, úplně tak to ne, ale říkám, jako radši třeba teď jezdíme hodně s tím Mencou, jo, zase jsme začali chodit na ryby, jsme říkali, hele, my jsme spolu nebyli tolikrát na rybách, zase jako co jsme byli letos, jo, my nebyli za 10 let poslední dobou, jo. Prostě takže teď, jo, si cinkneme, hele, jedem, jo, myslím si, že dneska zase odpoledne pojedem, jo, takže prostě zase, jakoby, mě spíš baví, když můžu jít s někým, jo, jakoby úplně nebaví, že tam někde chodím sám, jo, prostě to si většinou to prostě vzdám a potom to, jo. Ale jako když pak jdu s někým, jo, takže jakoby něco mezi tím tak si to nemůžeš vzdát. To vlastně nemůžeš to vzdát, no. No a to jsme měli třeba i s Davidem Říhu, kolikrát na květoně sedíme na lodi a to je dneska opruzně. Třeba víš, jak potom pršelo, úplně promoklý, ne a tohle. A říkám, hele, nepůjdem domů, hon. Já už jsem čekal před 2 hodinama, že to řekneš, jo. Jo, takže tam je to. Pakaty. Jo, takže prostě a vydržíš to úplně, se klepeš mokrej, jak byly teď ty jara takový studený. Chceš být drsnej, jak ten druhý, prostě, že jo. Musíš, jo, ono. A taky sedíš, hele, ona ti spadla, víš, takže jenom 3. Jo, takže ono takový ta, jo, prostě máš to v sobě, no. Tyhle ty věci. Taky jsme spolu jednou zmokli pořádně na květák, pamatuju si to, no. No a takhle jako třeba zahraniční sny máš nějaký, třeba kam by ses chtěl podívat, nebo tady toto až tak moc neřešíš? Ale já tohle moc jakoby časově, víš, jak to mám časově, já to prostě tyhle věci moc neřeším, jo. Pro mě, jako já nemůžu nikam odjezd na 10, na 14 dní, to je takový docela složitý tyhle věci. No, vlastně ty teďka, no protože jsem zapomněl zmínit, vlastně, že Milda teďka má prostě koníček, který přerostl vlastně v de facto práci, úplně bych řekl, protože je nadšený akvarista a je jeden z nejlepších, myslím si, že už možná i na světě, ne? Ne, světě, tak v Evropě určitě, ale jakoby, no, Čechy, jo, jeden mezi nejlepšíma jako na tom světě, tam ono se to ještě trošku hýbe, jo, tam jsou obrovské. Tak nám řekni. Elektrika. Pytle. No, tak to doufám, počkej. To doufám, že se teda uložilo. To vypadalo, že končíme, ale zlehla technika, takže to teda je trošku chyba moje, protože došla baterka. A teď se nikdo nezví, co jsme tady o nich říkali. Ne, to je jako je v pohodě. A když tak projedeme, protože jsme se bavili naposledy o mistrovství světa vlastně Evropy v tom, v Bosně. Nebo v Černé hoře. Mm-hmm. To jsme probrali, to si myslím, že tam jako máme natočený, s tím, že tým vyhrál, že jo, prostě bedna sice individuální nebyla, ale jako Tonda byl v desíce, Tys byl taky v desíce. Jo, a kluci byli těsně za, no, vždycky je to jako dobrý. Potom jsme se bavili, když to vezmu teda kousek naspátek, o rybářském závodnickém vzoru. Trošku to zhrnu, protože jsi říkal, že vás víceméně vlastně kluci tady de facto všichni jako mistři světa, jakože jich máme spoustu, od Šedí k Jáji, kteří tady byli jako prostě, že jo, na začátku té cesty, samozřejmě Venca Krátky, který ti nějakým způsobem zaučoval, potom Tomáš Starých Vojtu a Tonda Pešek, jo, takže tady ti to. Takže to máme zhrnutý tady tuto část, jo. A vybavení, to jsme probírali v průběhu, tak teďka teda nebude úplně autentická ta bleskovka, ale když tak, počkej, ne, to je jináčí hudba, to ne. Bleskovce to máme vlastně tady. Pokud se mě nepodaří to jako vytáhnout z jinačích prostě jako tady sound efektů, tak prostě projedeme to znovu. Takže nejoblíbenější... Čas na opravu. Nejoblíbenější suchá muška. Rockerka. Dobrý, tak řekl jsem stejný. To jsem trefil. Nejoblíbenější mokrá muška. Ty nepoužívá. To jsi taky trefil. Nejoblíbenější nymfa. Oranžták, pořád jedeš dobře. Nejoblíbenější streamer, to jsem se vlastně neptal, to jsem přeskočil. Jo, streamer? No. No tak streamer klasický, takový ten Humongous, no nějaký takový ty, no.
s očičkama, nebo jenom je zatížený kulička? Jenom zatížený. A nebo Montana, takový styl Montany. Montana. Hmm. Zeleno-černá kombinace. A nejoblíbenější styl? No je ta suchá, no, na sucho chytám. Ne? Suchá. Nejoblíbenější voda? Řeka? Řeka je Vltava, naše, no tady. Naše Vltava a jezero, ten Květoňov. A nejoblíbenější závod, to taky Milda říká, že Květoňov. Jako no. Nezapomenutelná ryba. Byl ten duák z toho Švédska. Jo, je to nějaká ryba kolem 70 cm, prostě krásný lososový hák to mělo, ocas nádherný, prostě úplně. Jo, takže... Přitom chycený na bloba, na přírodního bloba. V nějaké nádrži. Jako, jo, koupaliště, to bylo úplně čistý, prostě koupaliště. No. Takže to je nezapomenutelná ryba. Fuck up ten přeskočíme, protože to říkal Milda, že prostě chyby se dělají neustále a že to je klasické vynechávání míst. No, prostě. Míst prostě jako pro jako nachytání, jo, během toho závodění. Tak tip pro začátečníky. Velká trpělivost. Přesně tak. Je to pravda, že to víceméně, a jako to samozřejmě pozoruju s přibývajícím věkem taky i jako na sobě, že člověk není tak trpělivý, že taky chce věci prostě jako zbytečně moc rychle. Samozřejmě to způsobuje taky jako kolikrát jako tlak rodinej, že jo, prostě nechci říct přímo manželky, jo, ale jako, že prostě se chce věci jako rychle. Přitom jako ten... Zrovna u tebe je to teda vtipný, tak ten kapající kohoutek, jako jsem slíbil přece před 5 rokama, že opravím jako no, doma. Jako jo. Tak, vychytávka. To vlastně zase, když zhrneš, tak to byly ty návazce, že jo? To byly ty návazce, předpřipravený různě a tyhle ty věci, no všechny. Tak a poslední chytání pro zábavu. Tam vlastně zříkal, že... To není tak jednoduchý s tebou teďka, když si na to vzpomeneš. Teď ještě... je to takový, když se mi nechce, tak nejedu. A když mi třeba, jo, říkám, zavolá ten Venca, hele, pojedem na ryby, nebo já zavolám jemu, pojedem, tak jo, tak samozřejmě se donutíme a jedeme, jo. Jako teď mě to třeba baví, jako jo, když je teplo, tohle, jo, bavil mě ten Květoňov, když jsme tam měli ryby, jo, že to bylo takový různý, prostě, že si mohl vyzkoušet všechno možný, jo, což si při závodech vůbec nikdy nevyzkoušíš, tam prostě musíš něco nasadit a musíš tomu věřit, jo, tady prostě můžeš, jeden den jsem jel na sucho, druhý den jsem chytal prostě na pakomáry a třetí den jsem chytal, jo, na tahání. Že jsi to jako naordinoval dopředu. Jo, a nic se nezměnilo, prostě dal jsem si tam tu suchou a chytal jsem jenom na sucho. Vím, že bych třeba nachytal na ty tahaný víc, ale chytal jsem na sucho, prostě chytil si míň ryb, ale mohl si celý den sušit, jo, prostě což při závodech neuděláš, jo. Při závodech musíš prostě tam dáš největší efektivnost. Takže jako to, v tomhle si to užívám. No. No a vlastně předtím, než se nám vypilo zařízení, kvůli tomu, že jsem tady neměl zkontrolovanou baterku, protože Milda pořád strašil, že za hodinu budeme hotoví a teďka my už tady vykládáme přes 2 hodiny a baterka se vybila. Ale říkám, to je moje chyba. Takže jsme probírali chytání jako nějaký sny chytání v zahraničí. A ty jsi vlastně říkal, že pro tebe je komplikovaný do toho zahraničí no, jet. No, jakoby, jo, někam odjezd na 3, na 4 dny třeba, jo, prostě jako jedeme třeba na Slovensko, nebo jo, tak jezdíme do Rakouska, tohle je tak jako super všechno, jo, nebo do té Anglie by se dalo i takhle, ale jako odjet fakt potom na 10 dní je prostě problém pro mě, jo, nebo... 2 týdny prostě jako to ne, téměř to se není možný. To se nedá, ne. No a vlastně narazili jsme na to, proč jako ne, protože Mildův koníček druhý akvaristika přerostl vlastně v de facto částečně zaměstnání, se dá říct, ne? No, poloviční úvazek. A tím, že vlastně v těch akvaristických kruzích už je jako hodně známý, u nás určitě jako na špičce, v Evropě velice pravděpodobně taky, možná i na světě. A když to teda jako ukončíme jako od velkých ryb tady k těm tvým malým, tak vlastně co ty přesně děláš za ryby, nebo co já dělám různý druhy terčovců vlastně, jo, modifikace vlastně od divokých až po různý ty křížence. Tak oni malí ryby to nejsou, je to ryba prostě, která dorůstá přes 20 cm, jo, v průměru třeba, jo, to má 20 cm na šíři třeba 2-3 cm ty ryby mají, takže jo. To nejsou úplně malinký rybičky. Do... Jasně, ale tak myslím, no, jako to, co my taháme, tak 20 by nás moc neuspokojila. No, to jako... někdy by byl mírový. Jako 15 míru to má, no.
A tam vlastně, že jo, ty jsi velice úspěšný chovatel, jo, že vlastně... No já jsem vlastně, že to odchovávám ty ryby, jo, to je vlastně terčověc, je takový vrchol akvaristiky prostě na odchování, jo, to jako... A v čem je vlastně ta jako... Je to prostě složitý na vodu, jo, je to prostě, musíš tomu namíchat různý druhy vody prostě, jo, jo, tam... To musíš... Jako nějaká prostě jako... Ty si vlastně musíš vyrobit jakoby destilovanou vodu, vyrobíš destilovanou vodu, kterou domícháš různýma solema, prostě minerálníma solema, různýma těma hořčíkama, takovýmhle věcma, tomu domícháš nějakou vodu, v které ta ryba je vlastně ochotná se vytřít a rozplavat ten plůdek, vlastně jakoby ty malé rybky rozplavat, aby je prostě to a... No, je to prostě jako docela složitý, jo, dělá to pár lidí prostě, který mají tu trpělivost. Přesně, potřebuješ velikou trpělivost na jasně, tohle. Jasně. A je to velká výzva, no. Tam jako vlastně asi, co mě nejvíc jako překvapilo, že jsem vůbec nevěděl, že oni vlastně krmí ti terčovci vlastně ze svého těla vlastně sekretem, ten plůdek. Vlastně, jako. Jo, jim se udělá sekret, jo, tam vlastně probíhá, udělá se jikra, za 3 dny se z jikry vlastně vylíhne takovej ten plůdek s ocáskem, jo, takový ty rybičky, ty jsou vlastně to a za další 3 dny se ty rybičky vlastně z toho plůdku rozplavou, jo, a oni ty ryby je musí vlastně vzít na sebe jakoby na ten sekret, takže ty musíš vyrobit nějakou vodu, aby se jim ten sekret udělal těm rybám, jo, a ty malý rybičky oni vzali na sebe jako na sekret, jo, a potom zase postupně musíš tu vodu jakoby přitvrzovat různě, aby se zase zvedlo, jo, protože to je vlastně úplně jakoby tam hraničí to s kyselou vodou, jakoby, jo, protože ta voda má vlastně bez minerálů, je, ne bez toho. Jo, takže to je vlastně voda, která je jakoby skoro kyselá, jako je to v té Amazonce, protože jsou to vlastně z Amazonky ryby. Jo, když je ta voda rašelinová, prostě kyselá. Jakoby. Jo, ale jako, že, jako trošku nechápu vlastně ten postup v okamžiku, kdy ty vlastně jim vytváříš ideální podmínky, tak je to vlastně... To jo, na chov, jo. Jako ty, když je potom budeš chovat, jakoby mít je v akváriu, tak jasně, tam jim uděláš nějakou vodu, v které můžou žít. Jo, ale na ten, v té vodě by si vlastně ty ryby jakoby nevytřel. To ne... Jasně, ale jako nechápu, jak oni se dostanou tady k té ideální prostě kyselosti nebo jány zásaditosti té vody v té Amazonce. Oni se vytírají jinde, než potom žijou? Ne, tak tam jsou deště vlastně, jo. Tak vem si, že ta voda je tam úplně kyselá třeba. Jo, ta voda tam prostě, jak to jsou prostě louže, když to tam vidíš, jo, nějaký ty závěry, takové věci. To jsou prostě kyselý louže. A tam oni žijou. Tam oni žijou v tom. A pak přijde třeba období dešťů. Teď tam nateče nějaká ta čerstvá voda, jo, která tohle. A oni v tom se začnou třít a začnou odchovávat ty mladý. Jo. A jo, takhle. Jo, takže tam je vlastně období dešťů. Takže ty musíš doma taky trošku, jo, když se pak nechcou třít, no, tak jim trošku uděláš takový období dešťů, výměnu vody, víš, a takovýhle různý, jo, potravu přidáš jinou a takovýhle věci, jo. Takže prostě oni si myslí, že ty simuluješ vlastně jakoby ty nějaký, no, ten, no. Jako roční cyklus, jo, prostě. Tak, no. Aha. Jo, já třeba vlastně odchovávám i ty divoký ryby, který si vlastně nechám dovést z Amazonky, jo, který od nich dokážu udělat mladý, jo, což je vlastně jakoby úplně to nejvíc, jakoby, aha. No a tam přesně musíš tyhle ty věci udělat, jo, tam prostě jim to nejde. Stavit. Jak se to prosím tě přepravuje třeba k nám? Ale to si tam vlastně, ono to existuje tak, že oni, nebo funguje to tak, že oni vlastně to tam nachytají. Tam to od nich někdo koupí, od těch domorodců to vlastně, nebo jsou tam dneska firmy, které mají určitý úsek řeky třeba, jo, je pronajmutej nebo koupenej, prostě kde to můžou odlovovat, jo. Tam to odloví, prostě udělají tomu nějakou tu karanténu vlastně v tam na té řece, protože ty ryby jsou jakoby ploutvé, odrbaný a různé takovýhle věci. Pak se to tam někde vezme, udělá se tam třeba měsíc nějaká karanténa, naučí je něco jakoby přijímat potravu nějakou, jakoby, jo. Protože ta ryba je zvyklá něco lovit, viď, a tady vlastně jim to dáš tohle. No takže naučí je tam něco žrát, no pak se to vlastně pošle někam. Buď se dostaneš přímo na toho importéra nějakého tam, no, nebo to musíš přes nějakou firmu koupit u nás. No. Takže to přivezeš domů, no, a pak tomu vlastně dáváš doma zase ty karanténu, protože ty ryby mají různé bakteriální nesnášenlivosti, takže ty vlastně nemůžeš jít tuhle rybu a tuhle, protože když bys jedal dohromady, tak prostě okamžitě nastane bakteriální nesnášenlivost a ty ryby třeba uhynou. Jo. Takže máš jako karanténní akvárko, kde prostě čekáš kolik, 10, 14 dnů? No to já třeba u těch divokých třeba i půl roku. Jo. To... Až tak dlouho, no, jako jasný, no. Tam jakoby, jo, je to fakt, je to, není to prostě klasický paví očko, no. No, za prvé paví očko, za druhé prostě není to prostě jako ze dne na den, jako, no, jo, tady ty informace taky zháněl, jo. No, jasný, tak informace, jakoby, tady to není tak jednoduchý sehnat informace, to, tady si to ty lidi pokus prostě, omyl, to, jako si, jasně, to si drží, no. Je to jenom pokus omyl, přesně, no, zkoušíš, no, na něco přijdeš, no. Kolik teďka aktuálně máš dospělých jedinců? Hele, hodně jigy teď, jako dospělých, tak... uvidíš sám, no, tak je jich tam, já nevím, dospělých tam bude třeba 2000.
To já myslím, že řekneš třeba 200-300. A těch mladých, jako když je tam potom třeba, jo, tak bývá třeba 10 000 mladých, jo, tak tam je to, jo, to postupně dorůstá, no. Ty bláho, tak to je solidní. No tak to chápu, že už tě nebaví jako úplně jako třeba jít si tak pro zábavu to zachytat, máš, když to máš tady. Jako, je, tak je to, no? Je to, víš co, tak ty koníčky se postupně mění. Jo, jako víš co, kdyby nebyl ten covid, tak určitě dneska zase už by byl někde na závodech a podobné věci. Jo, takže ono postupně to jakoby všechno se utlumuje, jako tohle, že přišlo. Jo, tak to vidíš sám na sobě, jo, určitě ne. Tak, no, jasně. Jo, prostě všechno se to utlumilo, bylo to ze dne na den. Jo, jako, vím, že blbě by se z toho odcházelo, třeba z toho kolotoče, jakoby, jo, ale tím, že vlastně nastalo tohle, no, tak dneska spíš zvažuješ, jestli ještě do toho koloběhu úplně naskočit, jo, zase zpátky jo. Do toho samého, anebo jestli se to nějak... Takže přemýšlíš jako... Jako tak, hele, budu to chtít určitě omezit, to určitě, jo. No, protože jako v tom, aby byl každý týden pryč, se mi už taky nechce úplně, no. Jo. A když vidíš, že si můžeš fakt zajít na ty ryby a podobné věci, takže... A nemusíš jenom v tom místě, kde ti někdo řekne. A jo, tak víš co, tak tohle zjišťuje plno závodníků v dnešní době, s kým se bavíš, tak každý ti řekne, hele, já už nebudu jezdit 20 závodů, prostě pojedu jich třeba 10, jo. Mm-hmm. Jo, to ti řekne každý. Jo, tak odchytá se liga, že jo, prostě nějaký guláš. Jo, přesně, odchytáš ty nejdůležitější závody, který musíš, aby ses tam někam nominoval a taky se na to asi už... Je to, jo, tak, prostě no, ty lidi jako... mají dneska jiný priority všichni. Jo, každý zjistí, že je plno jiných věcí okolo a nejenom jenom závodní muškaři. Je pravda, že prostě ten covid nám ukázal, že prostě máme docela takový zúžený hledí, prostě, že no, prostě člověk... Teď jsme měli jednu věc a jenom v tom si jel. No. OK. Mildo, tak já se teda omlouvám za komplikace tady jako s baterií, ale doufám, že to nějak vyřeším, že to nějak jako sice méně kvalitně zvukově bude, ale bude to tady na těch mašinkách dalších a jsem moc rád, že jsi udělal čas. Vím, že prostě musíš ty terčovce hlídat a plus dceru a manželku, takže máš toho taky hodně. Jo, a jsou rád, že jsme se konečně viděli, protože taky jsme se neviděli. Ty, jo. Myslím, že možná i rok, možná i díl. Viděli jsme se na Květoňově přednedávno, když tam byl s Fandou. A jo, no, ale tak to jsme se viděli na dálku. No. No. Ale teďka já už jsem očkovaný, tak já už se můžu vydat s každým. Jako, jo. Byl jsi na očkování nebo nebyl? Teď jdu, zítra jdu na druhý. Já jsem, nebo, byl, no. Jsem byl v pondělí, jsem byl na druhý a už teda jako trošku mě jako cítím ramínko. Jako, jo, bolelo. OK, milí, tak jo, díky moc. Ale taky díky. Měj se moc hezky, já pustím tu závěrečnou muziku.